A jsme tady! Zdravím, zdravím. Tak, malou vteřinu, já tady kliknu ještě takhle jenom na mého spolukomentátora, aby jsme ho slyšeli také. Už je tady. Halo, halo. Zdravím vás. No vidíš, já si myslím, že ty o to bude úplně v pohodě. Ale rychlá odezva z chatu. Jdeme slyšet dobře oba, nebo jeho víc, míň, řekni nám něco. Raz, dva, jsme slyšet dobře, co, čete? No já, za mě, u mě to vypadá v pohodě. Ale někdo mi potvrďte. Tak, jinak zdravíme všechny teda, je vás tady hned dost, což je super. Hej, Břeťa nám něco píše, kdyby trošku přidal. Lehce přidal můžeme, ale je to dobrý. Ale je to dobrý, prej. Tak, pohoda. Super. Tak, co nás dneska čeká? To už víte, dneska nás čeká skupina B, Solomouce, ve které jsou hráči Izuel, Masíčko, Nikla, Tomchr a Gonzík.cz. Vezmeme to tak, jak to mám v té složce, aby jsme se nestratili. Takže první, co nás čeká, bude Izuel versus Nikla. Takže bez dalšího zdržování, jdeme na to. Takže rovnou takhle s Ostradem do toho. No jednoznačně jako, není čas ztrácet čas. CVZ-ko na rozjezd teda. Jestli tam nezvolili něco jiného, tak jo. Tak moment, já to ještě jenom zarovnám toto. Než to přepnu. Aby jsme to měli hezký, čo tady to jsem dělal na blinda. Za 3, 2, 1. Ty vole, tady to srovnávání, tady tohoto mě vždycky baví. Tak. Trm. Jsme tam. Tak ale, mě to skočilo na 12. hodinu, takže v magento barvě, jak jinak, klidně jim necháme jejich barvičky teďkon, mají to dobrý. Klidně. Takže v magentové barvičce za zrky hrající Izu alias Izuel. A v týlový barvě dole na mapě hrající zerkský hráč Nikla. Hype. Zobozo, no. Tak vidíš to hned první hra, to bude tvoje parketa hned. No, zobozo, to je moje parketa perfektní. Matchup, který nejvíc nesnáším, tak hned to tady máme. Tak já to mám stejný s PvP, viď, takže. Každopádně tady vidíme hned od začátku Mirror. Hráči jedou stejně půl. A Niklou něco dřív Gas. Prakticky je to totožnej build, bych řekl. Jinak tady teda, abych neopomenul, tak asi nejzajímavější věc na tady té mapě, ježišmarja, kde to je? Tady. Tak ten vchod do té báze, jako, to mě dostává úplně. Že tady máte dva. A oběma můžete. Oběma se dá jít. Tak to je takový. Dá se tam postavit jako hodně velký wall teda. Ale tak jako tak je to wall pod klifem prostě. Že taky jako nic moc. Je to no, stará verze. Tyjo, co to je vlastně za mapu jako? No, mělo by to být Peaks of Bigru. Ale to je nějaká stará verze, protože Peaks of Bigru, tak jak známe, jakoby, tak vypadá jinak. Je jiný, no. Tak každopádně Izu už nám vybíhá s šestilingama. Nikla má teda taky šestlingů, ale zatím čeká doma. Nikla to bude defovat. Nevím, jestli zná mapu. Běhá tam tak pomateně zatím. Ale už našel. Máme tady první střed teda. Nikla. Vypadá, že Nikla má víc lingů tady. No, rozhodně. Výhoda domácího, výhoda bránícího, o dva lingy víc. A Nikla teda Izuela donutil se stáhnout. A sám se pouští do útoku. No a u Izuela vidíme, že to nechce podcenit a přidává creep kolony. A zároveň si háže lejru, takže hraje safe. Když to Nikla přestal těžit gas. Oh. Cype další lingy.
Ale nevidím u něj nějakou třeba druhou hexku nebo tak. Tady, tady mu ujela drona. Už jí tam má na naturálce. On měl rally asi dopředu, nebo to poslal slingama. Už se dělá, už se dělá. No, a tady, bude to od něj... na naturálce není gas ani. Ještě k tomu, ty jo. Tak to je spíš to nahnat do linu fakt jako lingama, jenomže on už teď bude mít problém. Izu jich tady má vodost víc. No. Oh, a zrušil tu hečku. Izu opravdu tady má obrovskou převahu lingu. Já co... A Nikla píše GG. Jo, moc no, ta druhá hečka měla být mnohem dřív, nebo to, Izu už měl dokončenou i LR, to tady to bylo jasný. Tak první hra je rychlá, ale tak za VZ-ka jako zase na druhou stranu, u těch to tak bývá. U těch to tak bývá, takže dobrý. Přesně tak. Takže Izu teda získává první bodík. Je to BO1 ty skupiny, takže přesně, Izu má první bodíček. A my se podíváme dál, tady mám Masíčko versus Tomchr, takže to je, to je super. To konečně mám, tam nebude Mirror. Jo, to mám radost. A PvT je ještě moje oblíbený, takže to úplně... To je super. Tak a na mapě Vermeer, výborně. Aspoň něco normálního, co známe pořádně. Tady to byla fakt taková funny mapa, no, docela. To jo. A to vybíral Izu, ne? Mám dojem tam. Nebo ne? Nevím, jak toho všem měli, protože bylo to udělané tak, že první mapa samozřejmě nebyla defaultnutá, na BO1 je to i takový, takže si vyškrtávali mapy, hráči se domlouvali vzájemně, takže záleží, těžko říct. No záleží. To každopádně pojďme teda na druhou hru. Kde teda? Za proto se hrajícího v pravém horním rohu máme Masíčka. A v pravém dolním rohu máme teranského hráče Tomchera. A zároveň vlastně kamaráda Masíčkovo, jako early life. Takže to bude taková bratrovražda. Tomchr ale mě teda docela překvapil v tom Olomouci, jako hrál fakt dobře. I to, co my jsme hráli pak třeba jako for fun hry na tý noční jako 4v4 nějaký i na funny mapách docela a tam mě kolikrát fakt jako velmi mile překvapil, tyjo. Tak zahrál hezky. Já vlastně snad nikdy hrát neviděl, takže vůbec nevím, jak je na tom. No takže ty nesleduješ jako CZSK ligu, jo, nebo co? Nekoukáš na Rookie Tour a takovýhle? Jakže možná jednu hru jsem ho tam viděl, no, ale... Já bych řekl. Nevybavuju si to. Ty jeden. No tak uvidíme, co předvede proti Masíčkovi. Ale je mi jasný, že oni se znají, že jo, velmi dobře navzájem, i co se jako po herní stránce týče. Takže je to takový... Jak když jdu hrát já si s Willem, jakože do toho jdete jako stylem, no, tak to jdu odehrát teda, no. Nicméně teda od obou hráčů máme, dá se říct, standardní začátek. Rozhodně. A jdu rychlej gas. Masíčko přidává Cybercore. A vlastně nic neočekávatelného v TWP zatím nevidíme. No i přijdou rozhodující momenty přesně až ve chvíli, kdy bude hotový Cyber. Se bude přidávat druhá gate, Nexus nebo nějaký tech. A u Terana ve chvíli, kdy dá stavit první faktorku, tak jestli ponechá všechny tři SCVčka na gasu nebo ne. Dopádně myslím, že Masíčko má lehce výhodu, protože naskoutoval Tomchera hned na první pokus. Takže pokud mu tam tu probu bude chvilku držet, tak bude mít přehled. A fakt ono se to drží špatně, no, u Terana s marňákama. A Tomchr měl taky naskoutováno, akorát si říkám, kam zmizelo to SCVčko skoutící? Jo, měl naskoutováno taky, tak to jsem si vůbec nevšiml, to. Viděl jsem na právě SCVčko jednu chvíli. Jo, tady je poškozená proba, hodně. Jo. To ubyl probama, no. My jsme vidíme teda dvě faktorky. A na cestě jednoho lota, Masíčkovýho.
Jo, už mu leze třetí marňák. Se třema marňákama se jeden z jílot brání mnohem líp než s dvouma. Překvapivě. Ale tam je ten rozdíl opravdu jako markantní. Jo, že tam ten třetí je fakt důležitý. To je asi... Když se pouští z klifu a chce toho lota zabít. To je asi což jako... No právě se třema může. Jo, se třema to už je takový, že tam už je to DPS takový, že ano. Jo, s dvouma by nemohl. To je přesně jako, ono to zní jako blbě, ale je to jako rozdíl, když má Protoss na Zerga 5 korzárů nebo 6 a jestli má plus 1 nebo jasně, ne. Jo, je to ten podstatný rozdíl prostě. No, tady dokonce 5 mariňáků. To je takový, ve chvíli, kdy Terran ukáže víc než 4 mariňáky, tak Protoss by měl okamžitě zbystřit s tím, že tak to bude nějaký rychlej push, tam bude druhá faktorka nebo něco, protože jinak Terran neudělá více jak 4 následně do bunkru. Přesně tak. A masíčko, i když to vidí, tak přidá pilon na naturálce, takže pravděpodobně tam hodí nějaký rychlejší nex. Rychlejší by byl... Nebo normální by byl 1.23, dejme tomu 23 supply, když má. Ale jo, takže dává druhou gateu, dodělává druhou gateu, takže to Protossovi stačí na to ty dvě gatey, aby ubránil tenhle ten push. Ale musí přesně mít draguny vepředu, což masíčko má. Má, ale teď už se nám dovyrobil druhý tank a třetí bude za chvilku taky hotový. A přijde na řadu mikro. Miny se nám to vymysleli. Tak, musí... tak uvidíme, to je docela zajímavý push tady od Tomchera. Masíčko nesmí moc utíkat, no, musí prostě rozdávat damage už po cestě, protože když se tady to objeví tekom před ním, tak má obrovský problém. Masíčko asi tady se chtěl stáhnout na ten klif, aby měl výhodu. Jo, dělal dobře. Zabil dva mariňáčky pěkně. A ten jeden gun tam je hodně jako. Přijde moment, kdy už to chce jako... Nejlépe se jí vyprdnout na tu marínu a zaměřit tanka jednou. Au. Vidíš, a je v klidu, prostě s dvoma gatama. Ale nesmí stát vzadu, teď by měl jít dopředu, s těma pěti už by měl jít dopředu. Takhle dává prostor tomu chorovi pro to, aby nejlépe třeba jí dodělal siege mod. Rej teda bude až za dlouho. Ale zkouší to, tady je mina, která padá, ale dva gůni dole. Tak, tady ta mina, ale no, ta bude bolet. Tak ta byla dobrá. Tohle bylo pěkný. Škoda teda, že stihl zase položit jenom jednu, jo, že o to přišel. Ale masíčko, tady má baterku, krásný. Jo. Tady padne tank. Masíčko umí používat baterku. To rozhodně, to jsme viděli víckrát. A na Terrana se to jako vidí strašně málo, tyjo. Jako kolikrát vidíš na povod to, že to udělá baterku. To je prostě... Tak je vidět, že hrál jako hodně safe, no. No to si budem, je to BO1. Přesně tak, tady ale... Dobrý, ten tank nám nedostřelil, já myslel, že dá další hit těm gunům. Ale dobrý pro masíčka zatím. Tam... Terran se stahuje a mezi tím si háže command centrum, který teda má dřív než masíčko Nex. Dobrý, nezaspal vůbec. Masíčko chystá Nechal? Ale Reavera, no, uvidíme. Jak dopadne Reaver, protože Tom Chris sice dělá command center, ale co je to tady dole? Jo, no, už to jí staví. Engineering už se dělá. Už je tam. No, jako Tom Chris, jako vidíš to, hraje dobře prostě. Já měl teda zafixovaný, že hraje proto se vždycky, nevím z jakého důvodu. Já mám pocit, že Tom Chris to právě na začátku prohazoval, že to střídal, že hrál to se. Takhle. Tak třeba ho uvidíme i tady na turnaji, že nebude hrát jenom Terrany, ale ukáže nám i své protoské kvality. Uvidíme, tak z Karaby, jo, dobrý, dále stavět, v pohodě. Není to fear. Ty děláš rivery bez Karabu běžně, jo? Jo. Hlavně když na to kouká moc lidí, takže se mi to povedlo jednou z 20 her a už jsem tím velmi, velmi známý. Jasně, chápu. Masíčko má ten Nexus fakt o dost později, než je Tom Chrovo command center.
No, vypadalo to, že jak tam háže ten pion, tak já jsem čekal, že tam hned půjde Nexus. Tak, ale Reaver už je teda u Tom Kra... Tyjo, hned takový dva hity dostal, pane bože. No a mezi tím Tom Kra přišel o většinu svých vulturek u masíčka. Potřebuje se soustředit na ten drop. Ježiši, ne! Ježiš, a River padá? Proč nevyložil nejdřív toho Zílota, tyjo? Ještě tam má tak hezky prostě o dva Zíloty k tomu, aby přesně udělali ty štíty, a on je ani jednou nepoužil. Ten River padl hodně lacině, tyjo. A je možná za tři SCVčka nebo něco takového. No, no, což... fakt málo. Čeho no, přiletěl říkám... na tu naturálku a tam těžili třeba tři dohromady, takže tam ani neměl šanci něco sejmout. Ale Tom Kra mezi tím prostě přišel o nějakých šest vulturek u masíčka, což sice za... asi taky v tom má prsty ten River, protože pak jako musel řešit dvě věci najednou. A... takže nějaký užitek to masíčkovi přineslo ten River, no, ale... Tom Kra přidává i armor crew, to je taky super. Hodně brzo armorku a upgradey pro Tarana. Velmi podstatná věc. Na PvP je to kolikrát potom jenom o upgradech. Platí to samozřejmě pro obě strany, jak pro Tarana, tak pro to se. To je takový Taran 3-3 mech, to je jako... No, nevím, to... jak se to dá zabít. No, takže ho k tomu nepustíš. Jo, tak a masíčko se nám pouští tady s osmi gůnama před Terana. Doufám, že nepůjde. Což je vlastně fajn. Doufám, že nepůjde úplně. To snad vidí observerem tady, že by neměl chodit. Ahoj, tam. Ale každopádně Teranovi tím znemožňuje nějakýmu výjezdu vulturkama nebo něco takovýho. Takže... Tom Kra tam takom baráčkama naskautil šatlu. Ona letěla dolů a takom potkala baráčky, tak teda zastavila, zaletěla si na střed. A to bude dobrý, jo, baráčky. Líbí se mi, jak masíčko takhle staví tu třetí, jak si tam rovnou udělá vol z pylonu. To je skvělý. Akorát já přemýšlím o té pozici, jakože, aby to se expil blízko Teranovi. Že většinou se snažíš co nejdál, ne? Aby ten jeho teranský push... Bylo by jakože lepší... Neměl při cestě k tobě. A hezky, krásně, tak to bylo luxusní. To byla dobrá mina, obě teda, tam hlavně ta druhá, když konektla, no to bylo úplně pecka z ní. Byla dobrá mina pro masíčka, no hlavně. Ano, na tohle se mi jako proto svoji samozřejmě dobře kouká, jako protože... Přesně, hele, on to zkusí tady s tou, má speedlota, jestli ho tak by mohl. Už ne. Ale ne. No, dělá to dobře. Přidává doma další gatey. Bylo taky na čase. Taky mi přijdou relativně docela pozdě. Tak Tom Kra má zatím taky jenom tři, teď konta přidává čtvrtou faktorku. Taky měl. Tak ale tady Citadela spíš se dělá teď. Chtěl bych vidět ještě teda templářský archivy a arbitr. Nějaký přechod, rozvoj tady v tom techu. Tady pozor na tu šatlu. Masíčko dobře zareagoval. Tak a ta je chvíle, kdy ten River má být právě venku. Aby ještě předtím, než se ty tanky siegenou, tak rozdával damage. Ale koukám k tom Kravovi a on má jenom tanky. Není tam žádný křoví, žádný vulturky, nic. Že pokud by se masíčkovi povedlo udělat nějakou větší počet lotů, tak bude mít Teran problém. No, je to takový, že ten Teran nesmí dělat to, co dělá teď, jakože se sunou dopředu jenom s tankama, no. Musí fakt zůstat vzadu. Ano, tanky nepřestávat stavět, ale počkat přesně na to křoví, no. Tak. Ale jo, přidává další dvě faktorky, jo, dobrý. Už vypadá líp. To tam rozjede. Maso teda nezaostává a taky přidává gatey. Masíčko, jakmile se dostane k nějakému většímu počtu gateway, tak jako pak má docela solidní makro, mi přijde. Že to dokáže rozjet. Mm-hmm. Nebojí se udělat 10-12 gateů prostě, což je vlastně strašně fajn. Je to potřeba i na to teda na jako rozhodně. Tam ve chvíli, kdy máš málo gatek, tak to může být taky rychle GG. Pokud je to ty Terana, který nemešká moc po cestě k tobě,
a opravdu to žene dopředu, tak to je pak bez šance obnovovat armádu. No a Tomcor přesně, potřebuje ještě nějaký to křoví a jo, už se dělá, už se dokončuje Sins Facility, výborně. Takže ještě veslu k tomu. Ale tady by měl rozložit ty tanky, tak bude to nebezpečný. Tak konečně. On si je pořád vědom toho, že tam lítá i ta šatla, no, tak možná se trošku bojí. Aby se znova nenachytala nějakou minu třeba. Ale masíčko postupně začíná sbírat docela velkou armádu. A to je blbý teď. Tanky potřebujou rozložit už. Ou, ten river. Tady river pěkně. Další hit. Tomcor si toho rivera nevšim. Potřebuje targetnout do rivera. Dobrý. Tak, to bylo. No, ale ten river byl nebezpečný. Jo, tam ještě jeden výstřel do toho klubka tanků, jo. Přesně. Tak a teď honem, protože masíčko má pořád solidní supply lead. Tady potřebuje vytlačit nějaký to železo. Masíčko mezi tím zaexplil na 12. hodině, tam ta mina jak je položená, tak to i krásně vidí. Ale vidí, ale myslím si, že Taran s tím nic jakože teď nemůže dělat úplně. Protože si sám potřebuje ubránit svoji třetí a myslím, že se nikam pouštět nebude. Měl by už postavit hlavně control tower. Jo, nemá ještě skeny, jo. A, ale akademku má chviličku už. Jo, tady zase nebezpečně ty miny. To popka už je docela jako markantní rozdíl, 152 na 100. To i v PvT je docela převaha. No rozhodně. Jo, pořád maso, ale mu tam chybí ty templářský archivy. A rozjíždět pomalu přesně i arbitra k tomu. Zůstala, arbitra, jak říkáš. Zůstala jenom na tom riverovi. Tak, ale máme tady push. Dva tanky padají. Odtankovávat postupně, přesně. Tomcor už má teda command centrum na třetí těžbě, ale netěží tam. Takže mu je to vlastně úplně na nic. Potřebujeme minimálně ten gas tam rozjet, no, jako třetí gas je pro Tarana strašně důležitý. Tak a masíčko pořád tady zkouší náznaky útoků. A tady to nebylo dobrý. To jsem... A musí se pohlídat, aby při těch náznacích tyjo nepřicházel zbytečně o armádu. Právě no. Tady ty trady už se nevyplácejí vůbec. Ten moc zílotů zadarmo, draguni tam paraj. Ale maso mezi tím teda staví další nexus vlevo nahoře. Jako mně přijde, že Teran prostě má pořád nějak tak stejnou armádu a neroste mu. Neroste mu, ano. Já těch 5 minut už je na stejným počtu prostě a... Masíčko, tobě už 5 minut neroste, ty vole, něco je špatně. Ale něco mu roste, cash. Má uber cash solidní roste, jako. 3000 a 2000 gasu. Vzhledem k tomu, že už přidává nebo má hotovou pátou těžbu, bude klidně dodělat dalších 7 gatek. Vůbec by nebyl problém. Drakuň, jak tam dostali ještě takových hitů zbytečných. A Taran pořád netěží na svůj třetí, to je... Prostě toho strašně brzdí. Taran má náskov v upgradech, tyjo. Ale masíčko teda si toho všiml asi, jak se to snaží dohnat a má 3 forge. Točí teda jenom 2. No, ale přesně, expit, gatey všude, kanony všude, dokonce dej doleva dolů. Masíčko se chystá si zabírat celou mapu prostě. Tak to proto smusí, protože Taran, než ho pak stihne obejít, tak ten to prostě těží pořád někde, no. A Taran přece jenom má tu armádu pomalou. Pořád mi tam chybí ten arbitr, tyjo. A nebo aspoň HTčka nějaký, nebo něco prostě. Tohle je prostě čistě Lodgun a... Taran složil siege, teda nechal tu pro. A ty miny zase tady v té vlastní armádě. To. Ty vole. To je prostě...
Mina. No a masíčka by to asi stačilo teda bez arbitru a bez templářů. To přijel no, tak čistě... ta supply, ne? No. A GG. GG. Hezký maso. Hezký. Pěkný. Ale Tom Krtá rozhodně taky, jako, tyjo. No, podle mě, kdyby roztěžil tu třetí, no, jasně. Nějaký větší počet SCVček, tak jako by mohl vytlačit větší armádu. To je taková ta nevýhoda takhle přesně jako slabších hráčů. Tady teď máme, který se k nám dostali třeba během posledního roku, tady do naší komunity. Tak přesně ta nevýhoda momentálně, protože jde vidět, že už mají prostě naučený ty BOčka a tak dál. Jo, že i celkovou mechaniku té hry, jakože je to prostě fakt neuvěřitelný pokrok, neuvěřitelný. Ale jakmile dojde do nějaký takovýhle late game, že už přesně máš mít třetí expu, ne-li víc, tak potom to všechno oklikávat a tohle, tak tam přichází ten problém tady toho, že se to prostě nestíhá, je to náročné na ty APMka a tak dál, víme to všichni. Takže tam si myslím, že takhle právě hráči, jako je třeba Tom Krato, tak tam asi budou trpět nejvíc, no. Takže, malá rada, normálně rašujte one base tyhle BOčka, nebo maximálně s naturálkou, armé číze, raše, jedem. Tak ono tohle, jak jsi říkal, souvisí i s počtem her, že jo? Prostě 10 minut hraješ pořád ty hry, ale když už se dostaneš do nějaký 20. 30. minuty, tak prostě ty hráči toho nemají tolik nahráno, protože i ta zkušenost ti tam chybí, jo? Že prostě máš automatizovaných prvních 10 minut, jo, protože to hraješ furt, ale pak se dostaneš na 30. minutu, kterou hraješ tyhle jednou ze 30, ze 40 her a ta automatika tam prostě už není, no. Ano, je to tak. Založím další hru Nikla versus Gonzík.cz, ale ještě před ní dáme 4 minutky rychlý pauzu, protože mě tady jde spát celá rodinka a tak dál, tak já jenom oposinkuju všechny a rozloučím se s nima a hned jsem tady zpátky, aby se aspoň podíváte na naše nové Be Right Back. Tak, hodím tam i teda takhle jakože fakt odpočet, dáme fakt 4 minuty. Tradam, tradam. Tak a za chvíli jsme zpět.
jsme zpátky. Jinak Volek psal no, přesně tady to konkrétně jako za to storm, co dodžuje stormy. Ah, bože. Když ti jsou prostě stormy proti Zergovi najednou k ničemu, tak to je velmi smutné povozo. To si budem povídat. To je jasný. Tak, byli tady s náma? Je tady s váma. Jo, je tady, výborně. A máš svýho kamaráda po ruce? Jasně. Jasně, výborně. Jestli myslíš tebe, tak ano. Dobře, a to toho druhýho takutýho v té ruce máš taky? Jo, že bychom si dali na zdraví, jo, jednu. No jistě, už tady potom šahám, já se potřebuji vykurírovat, takže. Tak já taky si vezmu toho kamaráda. Tak a ty jsi bez webky vlastně, viď, jsi říkal. No, jsem bez webky, tak si mě představte, jak prostě piju v slivovici. A... Máme tě tady aspoň na foce, viď, tak takhle to. Ale já bych teda, jako si aspoň jako měl jako zapnout prej. Teda, aspoň na to ťuknutí, ale já vypadám... Prej bys si to měl zapnout, jo? Já vypadám hrozně, ale teda jako jo, tak... No, takže jako vždycky. Mě. No, hrozně. No, ano, přesně, takže jako vždycky. To hrozně, já vás zdravím, čau. A cheers! Tak jo, tak jdem na to. Krásný panáček. Tak na zdraví. Na zdraví. Jo, dobrý to je. Na to máš dokonce skleničku, já to... No já mám ale to... Beru z flašky, jo. Já mám... Na hulváta. Capo Verde. Jsem si přivezl z Capo Verde. Takový krásný. A co v tom máš dobrýho, nám ještě prozrať? Hele, jelikož tam Hispánico se vychlastal v Olomouci, tak už mi tady zbyl jenom Heffron. A ještě teda jako, ale to čekám na příležitost, jako. To čekám na nějakou příležitost, tak tady mám ještě takhle, hele, všimáš si, já ani jsem si nestoupil, jako jo, já tady žahám kolem sebe. On tady ještě takhle Malteco. Malteco je luxus. Pěkně. No, takže, ale to čeká na nějakou příležitost ještě. Tak, tukli jsme si, já se zase schovám, ať tam mě nekoukáte, jak jsem ošklivej. Jsem nachcipaný ještě do toho, takže, schovat. No a jdeme teda na další hru, to jsme si slíbili. Tak jdeme pokračovat. A už no teď se nám bude komentovat líp už, tyjo. No jednoznačně, ježiš. To možná bude i sranda dokonce. Ale to počkej, ty vole. Počkej, tak za dvě hry třeba. Tam je docela dost her, tam je 5 hráčů, viď, ve skupině. No. Tak půjde. Tak ale tady nemáme tachometra, který by nám předváděl své epické umění StarCraftu. Od dneska nemůže, od dneska to nestíhá. Pak koukat na záznam. Tak to jo. Tak nicméně, my tady máme v pravém horním rohu za Protose, za Protose hrajícího Gonzíka CZ, o kterém všichni víme asi velký kulový. Nebo jestli někdo něco ví, tak se přiznejte. Nicméně, já vám o něm povím, jelikož jsem tomu si byl, že jo. Tak vám tak povím, že to je velmi sympatický čápek. Tak uvidíme, co nám předvede ve hře, protože prostě je to Protos, ty vole, takže za mě velký hype. No a proti němu teda, ať to vyvážíme, v levém dolním rohu za týlový zergy hrající Nikla. A to jsem zase v Olomouci poznal já, taky můžu říct, že to je úplně cool tapek. Takže za mě velký hype na Niklu. Hype, za mě samozřejmě taky, já Míšu znám už z Prahy, nebo to, my se známe dobře. Míša je skvělý čápek, přesně tak. Tak povozo, naše oblíbené povozo. Tak já samozřejmě nebudu zastírat, že fandím Zergovi. To nemusíš ani říkat, to nám je všem jasný, že jo? Nicméně, proto se už tam máme probu, která teď delší dobu netěžila. Teď už teda se dává do práce. Jo, tak ty jsem si našel, že tam byla zaseklá v těžbě. Ale líbí se mi, že jde teda first gate opening, že si věří. Hmm. Má koule na a to. A jestli to nebudou dvě gatey dokonce. Míří tam no, druhá. Vypadá to, že jo. Ty vole. Ne? Tak si to rozmyslel. Ne. Je to Forge? Forge, vymýšlel kam ho dá. Vymýšlel kam dá dovolu, no. Přesně tak. Takže spíš na jistotu, no, dobře. Ale je teda velmi brzo, no, ten Forge. Ještě tak on na scoutí. A... Možná uvidíme, jestli bude opravdu jako takový skill na to, že uvidí hotový spawning pooly. A u Nikly to vypadá na nějaký overpool, bych řekl, podle. Jestli ho zruší nebo ne, i když ne, to naopak, uvidí spawning pooly a
Nechá to tam. Jo, ale ta hečka hodně napoví. Já tím, že hraju všechny, tak vím, že když takhle vidím, že dokončuje půly, ale nedal dělat hečku, tak nedělá... No tak hlavně mi jde o to, že nedělá 6 slingů najednou. Jasně, že je dělá postupně, pravda. Jo, že na ně ani nemá, i kdyby měl ty larvy, tak pokud dá takhle hečku dělat hned, tak na ně prostě nemá v ten moment. A pro mě to je velmi důležitá informace, že jo. Zílo se nám vydal dopředu teda, super. Pokud neumře nějak... Nevím, jestli je úplně super, když jo? Viděl ty lingy. Jo, lepší vyvíjet nátlak. A Nikla neví, kde Gondřík zatím je, že běží doprava dolů. Ho. Dva lingové teda zůstali doma, ale dobrý. Vidíš, a už je jenom proto, to je super. A ty čtyři se zasekly tady, před naturálkou vpravo. Ale tady už jsou doma 4 lingy unikly, to by, a 6 dokonce, to by neměl být problém. Škoda, že nedošel ještě za ty minerály aspoň. No. Tady je jeden lot za jednoho linga, no. Ale doma to je takový, nestíhá to makro, no. A navíc ty ho dal dělat asimilátor a cyber ještě před Nexusem. Jo. Což už je takový... Pokud mu... Na mě spíš neví... je to nějaký old school a nezná... Prostě tuhle strategii, no. Nebo nemá nahráno, nebo prostě nějak. Hraje intuitivně spíš. Yes. A vypadá to, že ten Nexus položí, jo. Položí nicméně, tady mám Nikla 9 lingů. Což je dost. A ta vole je děravá. Velmi. Ty vole, pět lingů dostal k Protosovi domů. Nejhorší možná věc, co se může stát Protosovi. Hezky teda s probama zamanipuloval, ještě by to chtěl dávat se tam sekli. Ale ty proby taky ale, on je nedal přes Ačko, on nedal jenom jo, nějak jo, přes jo, nich, takže nebo to už. Tam vůbec seklí. Jak to bylo dobrý, jo. Se to tam jenom mazlilo. Ale přežili tři ještě. Ty jo, teď oni se tam jenom mazlili, jenom tuli, vole, s probama. Jo, že se tam botřeli o sebe. Malý teletabísky, ty vole. To byl takový konečně veselější moment v těchto hrách. Hele, ale ještě tři žijou, jako a tři to je dobrý DPSko, to ty proby padají rychle. To je dobrý. A on je taky těžký se tam hlídat pořád, no. Teď už ne, no. Ale nicméně Nikla mezi tím dostavil hečku na 9. hodině. Doma se mu dodělává Evo, že viděl ten cyber rychlej. Ale zase na druhou stranu... Přesně, no, má to prosoutěný a Starporty... Ta Stargateu... Stargateu, ty nebyl v něm Starportama. Ne, tak to je takový ten StarCraftovský slang, že tomu říkáš jinak všemu, že jo. Aha, že komentuješ to se a najednou se z tebe ozve teran. Že probám říkáš je z CVčka, přece to znáš, ne? No, jo, já určitě. Jako to jsou úplně nejvíc. Parkourex, díky za follow. Thank you for follow, man. Hele, templářský archiv je docela tyjo, rychlý, to se mi líbí, nemá teda rozstěžnou tu naturálku, to je trošku takový to, ale... Mně se líbí teda Nikla, že má solidní makro, vlastně mu nestojí larvy vůbec, ze všech vyrábí, já už ho sleduju díl. Niklovi nestojí. Opravdu mu to funguje, tyjo. Niklovi nestojí, sleduješ ho díl? Dobře. Co mi řekneš spíš k tomu, že jako první upgrade dělá Carapace, když je takovýhle Hydra Boost? Nevím, jakože... Já vždycky vidím, jakože pokud se jdou takhle že... první hydry a tohle, tak první, co se dělá, tak je plus jedna atak. No. Atak. Přesně no. No, jak nevím, jsi zerk, tak tyjo, jak je možné, že dělá první Carapace? Je to... Nevím, já jsem vždycky dělal jakože atak hydrám a tohle jsem nikdy nedělal. No. Tak jako je otázka, ale dělá speed hydrám? No tak já ti to povím teda, já ti to řeknu. Tak mi to řekni. Je to hrozně gošu. Je to hrozně gošu, protože já to dělám taky. Jo, takže ty jsi to Niklovi poradil v tom Olomouci, aby to udělal a... No, jak to dělá. To zase tady nebudu fejkovat takhle, že bych byl takovýhle borec, to ne, ale dělám to taky. Tady ale se dostali tak, tři ziloty dovnitř, což je docela nebezpečný. Tady jedna hydra skoro mrtvá, jsou tři a pokud je zilotů stejně jako hyder, tak je jasný, že hydry jsou bez šance. No. Tady padla nějaká drona, nějaká hydra. Loti stále živí.
Je to držák, Zílo, to je držák. Pojď ty drony, no přesně. Další drona. Další. A ještě dobrý. Třetí drona, tak jako dobrý damage. Jako... Tři hydry, tři drony? No, dvě hydry myslím, teď se mi nestaje. Ale i tak, dvě hydry, tři drony, i tak je to super damage a hlavně celou dobu Niklan netěžil v mainu vůbec, jo? Tak když se na to podíváš, jak to vypadá, tak prostě... Takže tři zloti, super. Ty rozhodně udělali svoje. No a když ještě k tomu připočtem, že prostě měl scouting u Zerga, neviděl Lyru, viděl prostě Hydraden, ví, co má čekat. Takže to je takový bonus navíc. Velký bonus. Speed... A tady je DTčko na mapě, hele. Speed na loty se dělá, ale nevšiml jsem si, jestli už udělal Stormit, jo. Taky jsem si nevšiml. Hlavně ne... Já teď sleduju to DTčko, kolik bude mít killů. Hlavně nemá ani jedno HTčko, to je na prd, tyjo. Tady je Oweak. A je tam Overlord. A on nemá ani speedu ještě na ty loty. Teprve dodělává. Já a neměl gatey doma, on takom z té jedný, Kontroloval ty loty u Nikly a zaspal. Ta škoda, tyjo. Ale Nikla... Zmeně ten kanon za Nexem dělá nějakou damage Niklovi. Mohl by si pomoct probám a teď dal by to. A to taky dělá. Výborně. Ale... Ša, jeden výstřel. Ty vole. Jo, nakonec jo. Jenom dole. Ale Nikla teda dobře, jako i potom, co dostal doma damage, prostě třeba Zílo to má tady to, tak šel okamžitě dopředu, udělal to velmi dobře. Nazdar, masíčko! Další a další armádu. Takže padne kanon, leti teda už mají speed, ale nemají plus jedničku, tyjo. To je lehce za půlku. Minutě. Jaj, ale ještě by to mohl ubránit, musí sypat furt ty loty ze všeho, dvě gatey mu stojí, jedna. On nemá prachy teď, jak netěží na té naturálce, on přišel o nějaký proby. Pomáhá si s nima takhle dobře, no, to je velmi dobře. Ale tady teď bude Gosu ten karapis na hydrách, že ty proby dávají. Vidíš? Takže to je prostě tady se ukazuje, jak je to byl dobrý tak. Já to říkám, je to Gošu, všichni děláte plus jedna tak, ale ne, Nikla, výborně. Jo a ty víceméně i, jako jasně, DPS je vždycky super, ale když je takhle, takováhle situace, pár hyder, pár zílotů, tak jde o mikro. A přece jenom, když ty hydry ustojí víc prostě, protože to mikro nemusíš mít dokonalý, tak je ten karapace lepší pro tebe. No, ale zase nedáváš tolik damage, že jo? Sice ti no, je to víc, ale všecko padá pomalý. Jasně, ale je to o tom, že teda zamikruješ o dva movey víc, když to řeknu takhle. Což není tak špatný. Tak, kanon tady je na klifu, to je docela dobrý placement. No, ale jestli přijde že... o tu naturálku, tak už tak, jako to je... Ale sympatický je, že Gonzík se prostě nezdává. Bojuje, je to turnaj, je to BO1. Přesně. A prostě do toho dává všecko. A nehraje prostě vůbec špatně jako celou dobu, je škoda teda těch templářských archivů, že Stormy dělá až teď. Tuhle chce za půlkou a stejně HTčko nebylo za celou dobu ani jedno. Je to škoda. Ty tři zíloti, když byly u Zerga, tak kdyby tohle stihl mezi tím udělat, tak je úplně safe a mohli jsme tady ještě koukat klidně půl hodiny. Jo, ale Nikla to tam sype, prostě nestojí mu hečky pořád, jako pěkný makro, určitě. Víš, že na tom mu to tekon stojí, no, jakože tam zaspí makru a ještě, ale lídá ještě to si může to, jako... Dobrý to. Se nenaklik další upgrade až teď. Masíčko byla, ty versus Tomkr. GG. Takže Nikla po první prohře s Izuem přidává i první výhru nad Gonzíkem. Takže Nikla se skorem 1-1. Se na to takhle tady podíváme. Já se vám nechtěl dopisovat. My to všechno budeme mít úplně nejkrásnější až na to playoff totiž. Hele, co se ti masíčko nezdá za skloňování kanon za Nexem? To je v pohodě, ne? Škopek!
Hype, hype, admin! Jej, čus, škopku. Ta byla napínavá, no to bylo napínavá, no úplně, tyjo. Jak jsi tam občas nabíhal, jenom tak jakože... Tady mám pár dragonů, ty tam máš pár tanků, tak já tě tam jenom tak jako věnuju. Ale jinak to bylo dobrý, jinak jako super. Oba dva se zahráli hezky. Ale víme teda, že Izuel má 1-0, Masíčko má 1-0, Nikla má 1-1, Tomchr má 0-1 a Gonzík CZ 0-1. Teď, v tomhle stavu. Tak a já se vysmrkám. Jo, 9 z 10 zubařů by řekli kanu za Nexusem, no, tak já nejsem zubař, no. Jo, takže ty jsi to myslel jako pochvalu, že jsem to řekl dobře, tak to jo, ty vole. No samozřejmě. Respekt, ne, tak ty vole. Pochvala. Hele, a jdeme na další hru, to bude Masíčko versus Gonzík CZ, PvP. Tak na to se těším. Tak pojď. Jdu. Jdeš? Jdem. Už jdeš? A už jsi tady? Ne. No tak to máš blbý, ale. Tak ukažte, PvP. Začalo nám to v pravém horním rohu, kde v červené barvě máme Gonzíka. Hype, hype, hype. Na kros v levém dolním rohu máme oranžového Masíčka. Hype. Masíčko skóre 1-0, Gonzík 0-1, takže Gonzík je momentálně pozici, kdy potřebuje víc vyhrát. Tak uvidíme. A nebylo to špatný, jako proti Nikolovi hrál fakt hezky, jo. Jako za mě dobrý. Žádnej nubík. To vůbec. Jenom samozřejmě stíhat to makro, no, během útočení vepředu je hold těžké. No tak ono, když tu hru třeba nehraješ a pak si přijdeš jenom zahrát největší turnaj v Čechách, jen tak, tak prostě. Já kouknu na to škopku, ty vole, toho jsem si nevšiml. A tady máme teda první scout od Gonzíka, je rychlej. Jo, počkej, ale to je Willovo chyba, to je Willovo chyba. Co jsem udělal? Ne, počkej, ne, to je moje chyba, já tam mám špatný ten obrázek, nic, v pohodě. Jak to, že tam mám špatný obrázek? Proč se neaktualizoval? Když to máš dobře? Ne. Nevím, tam zůstal starý obrázek, dobrý, teď už je to dobře. V pohodě. Tam byl jeden blbě přepsaný. Tam chyběl ten poslední sponzor. Dobrý, už nic, vyřešeno, díky škopek. Hele, Gonzík zase, tyjo, i přestože PvP, tak ten pylon vepředu, gate a forge. Ale všimni si, že už se poučil, že tu forge udělal o něco víc vepředu. Nevím, jestli teď, ale teď rozhodně neproběhne vpravo, že jo, od té forče. No ale i tak, jako jo, hraješ proti to sobě teďkom, ten pylon nechceš mít vepředu takhle. Přiběhnou první draguni, sundaj pylon a nazdar. Je, tak možná kdyby v desáté hře už by to udělal dobře. Ha, maso teda klasický two gate opening. Moje valid zíloty, minimálně tři. No. Otázka je, jak na to odpoví Gonzík, protože zase na druhou stranu, pokud má forge a ty kanony šoupne dopředu. Dobře, první může být takhle, ale pak i nějaký dopředu. A Masíčko zatím nikam nejde s tím lotem. A postaví Nexus. Maso navíc, ty otočil tu probu scoutící, šel tak on cross. Asi si chtěl zjistit, jestli tam nebudou nějaký proxy gatey. On asi podle toho timingu věřil spíš tomu, že jel zprava. Jo, že tam byl docela rychle, ale to bylo tím, že on čel nekon po pylonu. Ale Gonzík si tekon odjel s tou skautovací probou a neuvidí ty tři zíloty. A ty už ví, kam mají jít. Ale ten je v pohodě s tím kanonem. Ale tam je kanon, volti. No a Maso to pořád neví. Tady by stalo za to, kdyby Gonzík udělal nějaký DTčka nebo něco takového, tyjo. Ne, pozor, tak teď úplně jinak ještě. Gonzík tím, že jede vlastně stejný byl cel předtím,
pokud jako maso nepoleze úplně dopředu, uvidíme kam dokoukne. Jo jo, hele, nepůjde tam, nepůjde tam. No, tak si bude myslet, že to je Fast Expo, ne? Jo, tak si bude myslet, že to je Nexus, ale on tam Nexus není. To ty není. DTčka by byly dost cool. Tak. Yes, yes. Jakýkoliv tech víceméně, jo? I kdyby doma udělal další dvě gatey a muscle goony. Prostě, tady ta mindgame toho, že on neví maso tak on o tom Nexusu, ale myslí si to, rozhodně si to myslí, kvůli tomu, jak je to tady postavený a to. Ale pozor. Maso tomu věří natolik, že tady staví proxy pylon a u něho podle mě bude 100% robo. Uh-huh. A bude chtít udělat rychlýho reavera právě, aby prorazil ten ball a šel po Fast Expě. Ale ta tam nebude. Přidává taky robotiku. A další gateway. No, škoda, že se nerozhodl pro nějaký ty data nebo něco, jako... Přišlo by mi to dost cool. Jsem teď zvědavý, že maso tím, že udělal dva draguny a staví range, nebo dělá i range na draguny, tak nemá gas na to, aby tady udělal to rychlý robo. No, tak gejta nakonec. Ne, to je gejta. A robo. Já jsem si taky myslel, že to je robo nejdřív. O, tak je to oboje nakonec. Je to oboje, no. Tyjo, a to zase, to je taky dobrý, ale není doma citadela nic, kdyby šel DT drop. Kdyby šel jakýkoliv DTčka, to by nemusel být ani drop, že jo? Ne, tak tady je furt kanon vepředu a tím, že jako... Jo, ty myslíš masíčko, kdyby šel... No jasně. To se dělá často na PvP, takhle když přesně vidíš, že on jde teda ten Nexus, tak ho jenom těma dragunama třeba postrašit, donutit to k tomu tam udělat těch kanonů víc, ať prostě kanonuje. No jenom, že on kanon doma nepostaví, že jo? On nebude spát dopředu, aby nepřišlo vol naturálku. A ty najednou mu tam dropneš dvě DTčka doma, tak to je GG. Tady je škoda, že Gondřík má o 6 prop míň než masíčko. Že vlastně se ani nikdo nepokoušel tomu druhému zabít nějaký proby a přesto je tam takovýhle deficit. Dokonce už 7 prop. Nestíhá. A v PvP asi každá proba znát taky, víš? Tady rozhodně. Mně se teď líbí... A tady padne gún, pěkně masíčko. Tady. Bylo dobře zahraný. Už jsem si říkal, kde má maso robotik, protože Gonzíkovi za chvíli vyleze ten první river. Nemá. Už. On mu třeba dropne arma, a ty vole, kdy dělá river? Masíčko tak. Jo, on ho má úplně vlevo. Jo. Teď, ale před chvíličkou ho dodělal teprve, jo? Že ho má dost později. A tohle to podle mě vůbec netuší, protože celou dobu prostě je v tom, že má Gonzík expo. Jenom, že River nemá kudy vylíst ven. A tak bude mít šatlu možná za chvilku někdy. Asi. To by bylo dobrý, kdyby sničil ten pylon. Masíčko. Ten je nekrytej úplně. A masíčko se o to i pokouší. No on jak si ho ničí sám. Ten kanon. Tady to je Gonzík luxu. Ty kokos. Prostě. Mu tam podle mě nestříhal ten river, proto si to zničil, ne? Ne, tak on jako... Spíš dělal rovnou cestu pro toho rivera, jo? Nebo... Chtěl klidně i to nalákat to. A hlavně věděl, co jste, jako padne ti pylon, tak čemu ti je kanon tam, že jo? Ale... jako, bejt masíčkovo kůži a vidět tohle to tam v ten moment úplně, ty co dělá? Jako jenu smíchy, že jo, ty jo. Hele, masíčkovi už přilezl taky Reaver, ale nemá skaraby. Nemá. A nedělá. Takže Fearux River, ty jo. A, už. Ne, on šetřil minerály, ne, aby zbytečně nestřílel do budovy. Jo. Hele. To je. Aaaa! Ježiš, vystřeluš ale! Tak jedna střela. To prčic. A GG. Ale chápu to, no, jako z toho klifu se s Reaverem občas střílí hodně blbě, jako je to fakt... Ježiš, to byla škoda. Ale pak už ho měl holdnout, nebo prostě... Aspoň dvě, klidně tři výstřely mohl stihnout. Škoda, no, šatla se mu udělala později. Víš, jak to s Reaverem je, on třeba chtěl. Jo, jasně. Ale River si postavil hlavu a odmítal spolupracovat a to pak je těžký vždycky. Je to tak, no.
Nazdar Mouzes. Čau Mozesy. Hezko, pek, už je to správně. Tady na sítko píše, jo jo, to jsem se smál, když jsme to, když jsem to hrál. To muselo být jako ústý, no, tohle to vidět. To je ono. Pečumak mi to je hodně mindy. Ona mi pomáhá se zničit to, ne, tyhle. Ale přesně, jako Gonzík tuhle hru 100% vyhrál na mindgame, protože nejdřív masíčka namotal na to, že dělá naturálku, i přesto, že ji nedělal. A následně přesně jako, hej, on mi pomáhá se zničit vlastní vol. Masíčko v tu chvíli klidněji mohl jakože, ty vole, ten mě tam tak moc chce nalákat, já tam nejdu. Já tam nejdu. To bylo dobrý. Kdyby přišel dřív než v jednu a normálně se rozklikal. No tak, tak jako jasně, byl jo. Taky třeba skvěle rozklikaný, víš? No, já jsem to taky šel. První rozklikávací hra s tebi sem, vole. No, ale nás čeká další hra. A to bude ho. Tomchr versus Izu. A pozor, a pozor. Velký bonus. Tady se dostojí toho, co jsem říkal. A ty máš rovnou příležitost vidět Tomchra za Protose. Jo, vidíš to. Jo, takže Tomchra už jsme dneska viděli za Tarana proti Masíčkovi, kde zahrál fakt hezky. A teď nám ukáže svého Protose. Ale ještě předtím moderátoři naplní své číše. Chyba, já jsem teď... Ale ne, ale beze mě nemůžeš, takže to se nepočítá. Okej, okay, okej, okay, tak znova, no. No to, máš blbý jako. A nebo taky dobrý, že jo, máš výhodu. Ty. No, mám. No, ty počkej, ty vole, on takhle natají nějaká beze mě, no tak to vůbec, ty jo. Ty vole, tak já ti příště řeknu, kdykoliv budu pít, tak taky jo. Ty vole, to nedostreamujem, ale pak. Václave, to bys mě takhle dostal, to si nejsem vůbec jistý tady tím, tyjo, teď úplně škopek. Ty vole, no. Ne, tam byl nepovolený měnit tam, si to při odpočtu, ano, ne? Ano, ano, rozhodně, to rozhodně, ale... to rozhodně. Ale tady tím si fakt nejsem jistý. A nemyslím si to, tyjo. Je fakt, že... Masíčko, se... ať se ti daří v práci, a poslouchej. Se kopčeli, no. Jak makat, ty vole. Pohočku poslouchat. Ty umíš poslouchat okem? To je borec. Dobrá hláška. Borec. Kde mám tu kameru sekrat? Já jsem ji úplně zahodil. Ne, tady. Tak aspoň já zase budu vidět při tom, viď? No vidíš, je tady Masíčko. To je jak Flipendo, ty vole. Prej. Já na to sedu, jdu se učit a pak tady je, ty vole. Tak máš, máš připraveno? Jo, ty vlastně nemusíš nic připravovat, ty to lež. Já rovnou. Jsem připravený, kdykoliv. Je mi to neustále. Tak... Tady doslova na zdraví, Fíre. Jo, doslova, doslova. Doslova. Mám taky diváci. Cheers, cheers. Hm. Jo, citra budu zdravý. Jo, no zítra budeš mít takovou kocovinu, že si ani nespomeneš, že bys měl být ty vole nemocnej. A jo, a jo. Ne. No, nejsem si pak jistý, Václave, tyjo. Škopek, řekni nám to, prozrať nám to. Tam si měl hrát pod stejným nickem, si myslím, a nesměl si rasu měnit při odpočtu. Mm. Ale rasy si pak mohl vybírat, jaký chceš, si myslím, celou dobu. Nicméně, my jdeme teda na další hru. Na mapě Fighting Spirit a uvidíme teda Tomchra za Protose hrajícího. Máme ho tady rovnou v pravém horním rohu, bílé barvě. Hype, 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 Protos. Proti němu v levém horním rohu magentový Izuel. Velký favorit na celkové vítězství ve turnaji. No, je celkový favorit ve všem. Viděl ty jo. Hod oštěpem. To byl takový brněnský klacek spíš bych to nazval. A podobně. Viděl jsem ho i teda... Brněnský klacek úplně, jo. No a pak jsem, ale taková, to byla taková unikátnější soutěž a to bylo kdo udělá lepší espresso na ledu. A tam Izuel teda jednoznačně, ale opravdu jednoznačně převálcoval všechny, ale úplně všechny své konkurenty z celého světa. Takže, když jako espresso na ledu, jedině Brně u Izuela, nikde jinde, nikde jinde. Tak uvidíme, jestli nám teda předvede tady i svoji favorizaci Brood Waru.
a přejede to Mchra v pohodě. A nebo Mchra, taky ne. Bude to gate? Je to forge. Okay. A ty jako proto s nám teď určitě řekneš, dělá tu vol dobře tady? Milimetr. Škopek, hlavně tady byl dotaz na to, jestli náhodou nebyl v turnaji povolen jen jeden race, jestli to nebylo v pravidlech. Tam bylo jenom, že si nesmíš měnit při odpočtu, ne? Če Tomchr vlastně hrál Terana, ti masíčkovi a ty tam ukazuje proto se. A my jsme za to ale velmi rádi samozřejmě, jako. My jako vůbec nejsme proti. Ale jenom tak, jestli náhodou. Tak vlastně ty si playoff taky vyměnil rasu, ne? Elčím, já to nechci tady spoilovat, ale... Je to tak, no. A teď přemýšlel nad tím, že v základní skupině asi druhý nebo třetí zápas... Tam taky byly nějaký randomy versus jo, já jsem hrál s Demonikem random, že jsem se optal, co no, jsem... No okej, okay, tak to musíme zrušit celý turnaj a... Musíme to udělat znova, ano. Udělat znova, ty vole. Takže... Anulovat výsledky, Izu vrátí pohár a... Takže repete, no. Musíme to celý odhrát znova. Škopek potvrdil, že všechny rasy jsou v pohodě. Ty máš Kopek, kdyby ne, tak jsme to mohli za měsíc opakovat. Přesně. Sakra. Nech nás příště domluvit. Tak nicméně tady jsme tady viděli, Tomchr měl skautovací probu u Izuela teď, která umřela poměrně rychle, ale viděl teda, že ještě nemá gas, viděl dělat naturálku, tu třetí asi může očekávat, tím, že Izu neměl gas ještě. A podívej se prostě, i za to se, jo? Hele, ví jak má udělat vol, skoro. Ale neví. No je mnohem lepší než u Gonzíka, ale jinak teda jo, jako... Jo, ale stejně. Jinak prostě, proto prostě... své. Forge. Nalevo. Vždycky. Všude. Forge, nalevo. Gate napravo. Jenom kdyby to měl opačně, tak je úplně safe. Ale i tak, pohodě, jo, a tady Canon, měl tam dvě probičky, si to tady mikruje hezky, ještě nepřišel, no dobrý. A já myslím, že Izu, kdyby chtěl, tak ty lingy protlačí tady, do mainu. Zaměří ovíka na Canon, jo, a už by tam mohl být. Ty 6.5. repete, na to zapomeňte tady na to datum, to už nikdy. Já ještě dneska úplně jsem tady to zapínal, dělal jsem ty overlay a tohle a říkám, hele, mám fotky z Olomouce. Jsem se tak na ní otočil, chceš se podívat na fotky z Olomouce? Dostal jsem takový pohled, že dobrý, Alt F4. No, tak ne. Takže 6.5. už fakt ne, jako. Tady hele, takový Izrael, tyjo, jsem to nezakacali s těma pěti lingama. Co má na naturálce, tak je neustále jakože otravnej, protože Tomchr má zavřený klip, výborně, ale nemůže to roztěžit, no. Jako já vím, jak mě otravují protoský loti, když mi stojí za těžbou. Já vím, že mi nic nedělají, ale ten jejich pohled stupidní mě tam prostě přede, no. To je dobře. Je jenom ta přítomnost. A... No jasně, protože on tam přece jenom jako na tebe kouká, říká, pojď sem, pojď. Je tam a ty ho tam prostě nechceš. No samozřejmě, protože ve chvíli, kdy ty zerklingové si řeknou, no dobrý, tak my na tebe sereme a jdeme ti zničit bázi, tak utečeš a on teda, je hele drony. Tak. A tak mě to je už i skautovací těžák, že jo, v mý bázi, tam prostě nemají co dělat tyhle jednotky. Já vůbec, ta proba tam má být 10 minut minimálně. U tebe. Ne, říkám proba, ne, tak u tebe, ty vole. No to jo, ale neříkej, že tebe tam ten skautovací těžák neštve nikdy. Hele, vaši overlordi, vole, to je taky na pěst, jako, jo, tak ticho, vole, jo, to je prostě, ty vole, skaut, vole, zadarmo, vole, máš umí naturálky hned od začátku, ty vole. Druhýho mi hodíš, vole, do mainu a úplně, ukáž timing Cyberu, co stavíš po Cyberu, já klidně toho jednoho ubíka už obětu, jo, Stargate, dobrý, ukáž ještě, Citadela a víš úplně všechno úplně zadarmo, ty vole, maximálně 100 minerálů obětuješ, tak jako, ty vole. Takže proba, ta prostě by měla dojet do Zergovo mainu, tam bys měl zapnout nějakou umělou inteligenci, která tam s ní 10 minut bude jezdit prostě po té bejsce, ale tak, aniž by umřela.
Tak Izu si teda tady pohlídal tři loty, který nezabili ani jednu dronu. A má hotovou Spyru. Viděli jsme ale teda, Tom Chrom měl tu Stargateu taky rychle, takže tady už lítá Corsair, tak on bude nebezpečný. On musí samozřejmě s tím prvním se tam podívat, proč Slotama tam nedošel. Musí si to ověřit, ale jakmile uvidí Spyru, tak by se měl otočit a letět zpátky, protože přesně tady budou výborně, tady budou Skarge nebo to. Dělá to dobře. Vidíš to, ty vole, Tom Chrom? To je respekt prostě. Zatarana zahrál hezky. To se taky ví, jak na to. Yes. Hele, druhá Stargate, jo? On přesně neviděl předtím nikde Hydraden, když byl na té naturálce s Lotama. Ne! Zbytečně nepřicházet po ty korzáry. Neviděl nikde Hydraden a viděl přesně, že má jenom Spyru. Tak prostě přidal druhou Stargate. Templářské archivy má hotový, pohoda. Nevím, teda ještě asi nedělal Stormy, takže s nima ještě počká. Protože druhá Stargate, ale zareagoval hezky. Jenomže Izu kašle na muty, že jo? No, jenomže nebyl celou dobu se podívat po té třetí expanzi. To je jediná tomu chrobou chyba teďkon za celou tu dobu, ale tak zásadní, protože na té třetí je ten Hydraden právě postavený, už by o tom věděl, kdyby tam nešel... Udělal pár mutů, Izu, aby ho utvrdil v tom, že teda jede muty. Jo, přesně, většinou jich bývá šest. Pět, který jsou schopný zabít probu, jsou schopný vykliknout HTčko, nebo něco takovýho. Izu, ty vole, koukej udělat šestýho, já jsem řekl šest, vole, takže... Udělej šestýho, neser mě, dělej. Hele, šest, výborně. Už je tam padej proby. Jo, ale na to, že ty korzy jede ze dvou Stargateů, tak má jenom tři. Má jich chvíli, čtvrtý, a on přišel o jednoho právě, oni tam byli to. Nepohlídal tam jedno. Padaj. Tam by to chtělo ještě jeden kanon nahoře. Bacha na ty A to hitli, dobře, ty skončí tady. No, on dokonce ale už jenom... už mají teda upgrade. Dokonce jenom jeden Scarge connectnul, ale vybral si toho správního korzára. No jo, to je ono, plus jedničkou. Hele, vzadu si chystá probu. Teď mu ujela, on si to nevšiml. Si tam chtěl udělat určitě probu, zavřít za minerálama, aby mohl stakovat ty korzáry. Ale oni se a teď tady jsem minulý tady mutelisky s těma korzama, takže další docela dost propadne. No a tohle to ty muty bolí už. Tohle bolí, tyjo. Že bychom viděli nějakýho hero korza? To zase nějaký MVP korzár, to by bylo úžasný. My jsme Tom Krhele, jde dopředu, má nic teda. Utoč! Nesmí utíkat! Ty Scourge teda Izuel využívá 100%, to je brutální. No to je spíš teďko na koby Tom Chrom, chyba že s nima se snažil utíct. Jo, naopak je měl nechat v útoku, protože takhle 5-6 korzárů s plus jedničkou je prostě sunda. Jo, ale mu ty už mají teda Carapace, hotovej taky. Tak on už spíš... už budou přece jenom živější proti těm korzům. Hydry, jo. Ale tam chruk se spojí se už je venku s... má docela dobře. Jo, tyjo, venku se speedlo tam a plus jedničkou má tam HTčko, bude mít na dva Stormy. Hraje to fakt dobře, ty vole. Fakt se mi to líbí. Prostě... Tam chruk je dobrý. Vidíš, tak ti ho hned konzareu do paměti aspoň. Jo. Teď už si ho budu pamatovat. Au, tady ty korzy udělali skvělou práci na mutalisku. A ještě jeden výstřel by to do nich chtěl jít. Yes. Ale hlídá si je, super jo, že tam zbytečně neposílá přes ty hydry, hlídá si je. To je dobrý. Vůbec nehraje špatně jako. A Izuel hraje prostě svůj standard. Izuel přesně jak říkáš, hraje svůj standard. Nikam nespěchá, má roztěžíno. Jo, tady za toho nesnáším. já vždycky říkám, že hraje na autopilota. Čo mě to už pak nebaví, ne, ty hry s ním. jak dostáváš úplně stejně, ne? Prostě jak je to furt stejný. A prostě ale furt dostáváš. A prostě je to ale furt stejný. To tě pak začne psychicky úplně ztrát, no. Je to furt stejný, ale pořád na to prohráváš. Si nevšim, jestli už má Lurker a tak toto vej. Asi ne. Neviděl jsem, ale asi ne.
Izu... Ale teď se dělá hodně pozdě. Ty drony na třetí těžbě, mu tam objíždějí ten hydralisk. Takže ani Izu není ty vole bezchybnej. Je to tak. No, zapakoval si to. Na Hydraden. Izu, co to je tady to jako? Esko, Esko, tohle to je Esko. A pěkný stormy tady padají, fakt jako... Ale Izu se pěkně vyhnul taky těma hydrama. No teď už ne, ale... Ale jo, no, ty dodge jako většinou mývá fakt excelentní, jako. A tam stačí těma hydrama o kousek prostě posunout a... Tak, tady nám padne kanón. No, bohužel tam jsou jenom dva kanóny, to je taky takový... Jako jo, on díky tomu měl přesně na to udělat ten push, měl ty zíloty. Ale mě je tady málo gateway, proto se v tuhle dobu. Jsem chtěl říct, má 1600, teď už teda jenom 1200, ale prostě... Kdybych měl málo. Nějakých 8-9 gateů teď, tak by to taky vypadalo jinak. Ale zase na druhou stranu tam furt jako makal s armádou, že jo? Lítal s korzama, fungoval tam zlotama, snažil se být aktivní, takže... Prostě bohužel pak nestíhal to makro. Je to je bloku. Jo, Tomcher prostě fakt vůbec nehraje špatně, ale vůbec. Se budu opakovat, hele, až tak se dělá Luka Respekt. Dělali teda další expu vlevo dole. Masí, co se dá, přesně do hider první cel, tak plus jedna. Dělá dokonce rovnou i plus dva, nevidím druhý evo, to se teprve dělá. Jo, takže prostě, vidíš to? Dělá plus dva do útoku dřív než Carapace. No, jasně, no. To je normální. Ale já zase znova budu oponovat jak s mutaliskama, že plus jedna útok je lepší než plus jedna Carapace. Že prostě... To Carapace má něco do sebe. Už jsme to dneska viděli. No asi jo, protože vidíme, že Izu hraje relativně dlouhou hru s tím Tomcherem. Kdyby měl Carapace, tak si myslím, že už je hotovo, tyjo. Může být. Ale Tomcher už nám přidal další gateky. Nemá, jo, má robo. A dělá observatoř, dobrý. Čiže za chviličku před ním budou lukeři. A přece jenom, 14. minuta hry, jo. Hezký. Jako, statečně bojuje. Tak on tady ty korzáři, jo, pojďte, mňam, papej. No a těch hider je tam hodně. Hlídej si ty korzáry. Aj, ty vole. Aspoň tři. No. Aspoň tři, ale tady jsem koukal na tu skvadru těch osmi, ty jakože, Nevadí, on staví nový, ty jo. Teď už je to o sedmi gejtách, no ale zase na druhou stranu Izuel to makro už taky začíná mít nechutný. Už má čtvrtou těžbu. Valí to tam z šesti heček, dělá haju. Prostě Izuová klasika tohle. Kdo by to byl čekal, že takhle bude hrát tohle přesně na to se... Nevím. No, hydry přesně, nula Carapace, ale plus dva do útoku. Já nevím, tyjo, v 16. minutě už mi to přijde prostě, že to Carapace by tam mělo být. Ale tady těch hydr je prostě početně hrozně moc. Pojď nějaký storm, jo, dobrý storm! Pěkně. Ale bylo jenom jedno. Škoda. Proto zotěžil mainu a tohle vypadá... Pěkně, GG, ale respekt, dobrý. Tam možná ještě jediný co, tak během toho prvního puše, který jako vypadal i dobře, že měl Tom Cruise prostě speed, měl plus jedna, měl tam HTčko se stormama, no, zílotů nebylo málo, tak přesně v ten moment, kdy byl tady, tak Tom Cruise, tu třetí, protože přesně jakmile to nevezme třetí během toho, tak to je pak těžký, no, pak veze. Ale hezký, ale respekt. Jakože ten push
neřeknu ti, jestli to měl dobře natajmovaný, ale prostě takhle se to hraje. Lod, HT, Kors a vlastně máš pokrytý muty, korzama a stormy máš na... Hydry. Hydry, že? Takže úplně jako dobře, dobře, jako opravdu měl tam plus jedničku a... Nějak s tím nečekal, neotálel, jo, že naopak přesně, když pak moc dlouho čekáš, jakože já si počkám ještě na pár gunů, já si počkám ještě na ATčko, no, tak, tak se to prospí. Musí jít a být agresivní jak svině, no. Jo, takže opravdu Tom Chrelský, pak dobře zahraný. Jo, super, cool. Tak, co nás čeká dál? Bude no, to... dál nás čeká panáček. Ano, ale... tak vidíš to, jak se ta tradice rychle uchytila? Stačily mi dvě hry k tomu, abych s tebe udělal stream alkoholika. Jo, jakože si ho ze mě teď teprve udělal, tak dobře. Ty máš Škopek, viděl jsi to? Škopek, já takovou píšu, čtu, co mi čteš na Messengeru. Já jsem to udělal během tady té hry. Ty jsi to udělal, no, já na to koukám. Ale nás čeká Masíčko versus Nikla. PVZ. Tak asi ta naliju, ale... Jo, ale jak to tam vypadá v té skupině? Jo, dáme si to ještě tady dohromady. Jakože... Takže, první hra... Nikla, kdyby tady vyhrál, tak může dokonce útočit na postup, si myslím. Nikla má momentálně 1-1 skóre, takže, takže rozhodně má šanci. Masíčko v tenhle moment má 2-0 už, že porazil Tomchra Gonzíka, takže Masíčko jde i o to, že tekon, jestli vyhraje nad Niklou, tak má vlastně jistý postup. Jo, má, tak má jistý postup. Jo, no. A... No, Nikla teda potřebuje. Nikla musí teď vyhrát, aby měl naději na postup ještě. Mhm, protože je jasný, že... prvním postupujícím z téhle skupiny bude Izu. To je jasný. To já bych nespojiloval, hele. No ale tak... Je, s čím ty hráči teďko jakoby počítají? S čím oni kalkulujou? Jo? Kalkulujou ty hráči oba dva s tím, že Izu postoupí z té skupiny z prvního místa. A je všem víceméně jasný v té skupině, že se budou prát o to druhý postupový místo. Jo, takže Masíčko za stavu 2-0 a Nikla za stavu 1-1 ví, že teďkon jsou přesně, že ta jejich vzájemná hra bude hrozně moc rozhodovat. Samozřejmě, je to tak, hra je důležitá, no. Samozřejmě beru v potaz to, že si říkají, hele, Tomchr, jasně, mě ohrozí nebo to, ale měl bych to dát. Jenomže to je přesně to, že teďkon to můžou být Masíčko a Nikla ty dva, co se perou, o to druhé místo. A Tomchr ještě bude třeba ten třetí, co se bude smát potom. Protože ten má před sebou ještě dva zápasy. A jeden z těch zápasů je právě s Niklou. Mhm, ano. Jo, a druhý s Gonzíkem. Je to tak. Takže ještě když to takhle právě přesně spojí s Tomchrem, tak to je pro Míšu náročný. Velmi. Je to tak. Že potřebuje. No. Tak, já mám nalito. A já jsem si chtěl já mám teda... taky v ruce tady, já kamaráde. Já jsem si tam chtěl teda ještě něco připravit, a tohle udělám... by znělo blbě teda. Během hry. Tak, ale je to připraveno, jo, já si tam dám zase tu webku teda rychle. Jo, ty zase se nám promítneš v celé své kráse, jo. Jistě, aspoň někdo musí vidět, že fakt pijeme. Čau. Já třeba piju vodu a jenom tě lakuju, viď. Já ti věřím. Čau. A kdo by si vymýšlel, že si koupil Jelínka, prosím tě. No, já to slyšel, to není ura. Vlastně je to slabý, no. Dobře. Takže očekávám od tebe prostě nějakou tu domácí, jak jsi říkal. A teď mám třešní věci. Platím zlatem, jo, pak, takže... Dobře. Easy. Ne, minerálama budu platit. No tak... tady ve své komunitě, tak to bude minerálama. Tak to moment, jako to bude i s nějakým gasem, jinak to neberu. No jasně, gas, to je samozřejmě. Oka. To jdeme na tom. Masíčko versus Nikla, velmi důležitý zápas pro ně. Hele, tady ty barvy už ale prohodím. Tady už si uděláme červenou, modrou.
a začneme v pravém, teda v levém horním rohu, kde v červené barvě zaproto se hrající hype, masičko. V pravém horním rohu v modré barvě hrající zerkský hráč Nikla. Hype. A jak jsme předestírali, tak je to velice důležitý match. Rozhodně, ale já jsem tady na začátku chtěl, jako o Míšovi už jsme říkali, že to je super cápek. Hrozně v pohodě, že jo, a tak dál, potom co se poznal osobně. Ale co rozhodně, tak Míšu už jsem viděl v Praze, ale masíčka teda úplně poprvý. Samozřejmě a jako asi většina. Taky cool, a rozhodně, jako hrozně. Jako masíčko ten na mě zapůsobil úplně neuvěřitelně pozitivním dojmem. Jako má strašně prostě pozitivní kladnou auru, úplně fakt jako neustále úsměv na tváři, člověk nad věcí, v klidu, jo, prostě maso super. Hroznej sympaťák. Přesně tak. Hele, Nikla tady jde 9,5, je to, jo, ježiš, sorry. 9,5. S Gasem. A Maso Gateway, jako první. To je snad jeho úplně tradiční opening, já nevím, jestli jsem ho někdy viděl hrát něco jiného než Peon Gate, tyjo. No, tak za mě je to dobře, je to takový to, no. Ale... Já neříkám, že to je špatně. Jasně. Ale vidíme, že jsou i momenty, kdyby se hodila ta Forge, no, první. Třeba když si vzpomenu na showmatch Satík Masíčko, tak někdy Masíčkovi, kdyby tam udělal tu Forge dřív než tu gateku, tak... Tak, první šestlingu na cestě, uvidíme, první stovka gasu, asi jasný kam půjde. Bude to speed. Jo. A už se dělá. Tak a Maso potřebuje takhle na scouti tohleto, jenomže jemu prostě se nedaří. To je... Tuhle situaci, kdy zjde prostě ještě 9,5 a to, tak je to hodně k postrání jako pro to se. A teď Nikla by měl tušit, podle timingu proby, že musí běžet doleva nahoru. Ale... The cross! Ty kurva. Dělá další lingy. Dělá, ale běží doleva dolů a... Tyjo, tohle zase ale počkej, na druhou stranu. Masíčko taky pořád neví, co se děje. Masíčko, jasně, a nemá ještě. A teďkon, až přesně Nikla tam přiběhne s těma lingama, tak těch lingů bude o to víc. A Maso a vlastně fakt, Masíčko on potkal ani dva. Neví, jaký build jel. Jo, on neviděl ty všechny lingy, že? Neví timing, neví počet lingů, viděl dva. On přesně viděl tak, dva. Přesně tak. Hele, speed je hotovej, takže ty lingové tam nahoře budou rychle. A má jich 10. 10 lingů. Maso hezky má wall teda. Ale gatka by se tady dala zabít. Rozhodně. Oh, už je vevnitř. A stejně jde po ty gatě furt. Ale jo, no, jako jo, teď už jí zabíjí. Tam dobíhají další lingy. Ne, zabij tu gatu už. Ty vole, teď se dostavil. Ne, ty vole, přesně. Rozhodlo hru, ty jo. Tak to bylo důležitý tady to, no. Přesně, měl dodělat tu gateu už teda, když dobře, už to tam bylo takhle. Dobrý. A tu gateu. Ty vole, jít máš 60 APček. A Nikolovi stojí 4 lingy doma ještě. Tak, dovnitř, kanon. Dobře. Kanon, ty vole, co já dělám, co já blbnu, ty vole, já fandím Zergovi. Ale tady strašně Nikul teď bude mrzet, že mu stálo 6 lingů doma. A nebyli už dávno na pozicích. Ajá, to je napínavý. Nikla rozhodně fallinu, jako protože se 7 dronama, navíc ta jedna tady úplně AFku je úplně total. Druhá někam jede. Tak gateway je hodně přesunutá teď. Bez těch udělat cybernetiko. Jak mu padla ta, že jo, gatka. To je taky podstatné. Ale tady bude kanon. Ale gata padne znova, gata padne. Ne, Spadne? No, dobrý, padne. Dobrý. A tady pěkně probama to vykryl, tyjo. Ale ta gata to je... A pozor na Ova ještě, to by bylo hodně kdyby ho přišel. A to by měl stihnout Ovi. Jo. By měl stihnout. Tady to stihne. Ale
tam je podstatně taky ta, protože Maso zase nedal Cybercore, nestihl to. Ty vole, to je hrozný dealy Cybercoreu, jenomže Nikla už tenhle moment neměl. Ale Nikla si stále lingy, teď už měl dronovat. Přesně, přesně. Ale stojí mu ta drona dole, tam neustále. Na mleně. Neustále, to tam stojí hodně dlouho. Já, ty vole, měl tam vysypat drony místo tady toho. Ale možná toho lota nahoře, kdyby se mu povedlo zabít. Jo. Okay. Ale tam masičko perfektně stihl dát proby. Dva lingové. A masičko dobře zareagoval, říká, nemůžu mít koru, mám expu, tak prostě rozjedu tři gatky doma. Ale je to boj teda. Hezky podefoval ty dva lingy tam. Hmm. Ježiš, ta drona tady, A tam bude asi do konce hry, tyjo. Je škoda. A tady ovík, pozor na něj. Nikla už teda naštěstí nestavil další lingy a udělal drony, ale i tak je na tom blbě. Tam měli prostě tři drony, no. Rozhodně. Protože doma má 5 dron, na naturálce 3. Dohromady 9, masíčko má 28 pro. Yes. To prostě... Má 4 gateway a dělá Cybercore. Tady by bylo možná legitimní ještě, kdyby Nikla šel nějaký brutální tech, jako... do mutů nebo něco takovýho. Ale i to si masíčko teď hlídá. Jo, on zase na druhou prostě stranu. Tuší, muty, tak on ví, že má neuvěřitelný delay na Cybercoreu, takže jako no. Stargate. Jo, do toho to nestíháš mu ty ani náhodou, takže i tak jako tak musíš postavit kanóny prostě tam. No jasně, tak jako to říkám, že tuší, víš, že Nikla by něco takovýhleho mohl jet, nějakou takovou prasárničku, že by tam mohli přilítnout mu ty, tak tam prostě hodí ty dva kanony a... Je to povinnost, to je pohodě, no. Je to prostě pro něj povinnost v ten moment. Masíčko je zkušený hráč a proto to takhle udělal. Ježiš, tady není hotová ta sankena ještě. Ajaj. Tyhle tři loti budou bolet. Zlobivý z loti. Ty budou hodně bolet. Dvě drony, dva lingové. Sankena tři drony. Hotová, čtyři. Drona, další. Hezky target byly ty drony. Pěkně. Tady masíčko zahrál teda exkluzivně. Se třema lotama udělal obrovský damage. No a ještě, hlavně ještě neskončil vůbec. To je škoda, že ten jeden lot se mu seknul na té sance. Že nešel za ty domů. Nebo jakoby do minů. Hej, ten jeden zíl má 8 kilů. Už umřel. Druhý má 6. No ten druhý má 6. 7. Tyva, tam... O, to bolí, to ještě... bolí, ty... to bolí. Tyvo. Tak tohle to jako... To bylo moc. Tohle byl nejlíp využitý loty, co jsem kdy viděl. Tě. Nikla s 8 dronama proti 36 probám, to je GG. To mi na to tak blbě kouká. Ale paráda to je, ty vole, úplně úžasný. Ale Nikla tam prostě do toho na začátku bušil. A jako myslím si, že to zahrál dobře, opravdu. To, jako... jo? Ale masíčko prostě taky zahrál dobře, no. Dobře vydefoval. Prostě já tohle je nádherný na SCčkách. Je to real time, že jo? Yes. Rozhoduje každá vteřina, tak se hráč rozhodne. A pak můžeme sledovat takhle nádherný hry. Posledeš dvě vteřiny hry a nazdar. Jo no. Super, jo. A zároveň je to tak smutný. Jo no. Je to hrozně jako super a hrozně smutný. No. Jako pro diváka je to krásný, ale ten kdo to hraje, ty vole, tak... Maso krásně mikruje. Jo. A Maso už ví, podle mě. To je moment, kdy je tady fakt jedna načatá sankera, Nikla ví taky. Dva lingy, jedna sankera, tady 4 zíloti, 3 gůni, tady není nic. GG. Škoda, no, Nikla jako rozhodně se o to pokusil velmi dobře. Měl na to. A zároveň masíčko... opravdu zkušeně podržel, no. Hezký. I když to s ním bylo nahnutý, tak prostě... Tady bylo... Dobrý. Tady bylo vidět, že přesně jako... měli tady ty dva hráči... asi ty největší ambice na to... hitovat to druhý postupový místo, jo, že...
Je to tak. Už ta vzájemná hra na to vypadala prostě. Moc hezký, GG. Super, super kusy, pěkný. Zdravíme nové příchozí na chat, i přesto, že jste potichu, že tady takhle lurkujete. Takže ahoj LG, čau Izu. Zrovna takový. Vy jste se přišli podívat, jak jsme si zahráli Lanku v Olomouci. Skipy, já tě vidím, čau. Tak, bavte se s náma, my si s váma dáme hned kontočit dalšího panáka, i přesto, že to jsou tak krátké hry. Přesně tak. A třeba tam nastane nějaká i delší hra, tak ať pak nemáme nějaký deficit zbytečný. Hele, tak já budu takovej, že já nakouknu, co nás čeká teď. Jo, a to bude taky zajímavý, protože čeká nás Tomcher versus Gonzík, ano. Tomcher, tak. Gonzík, Tomcher. A Tomcher se vrátí na terany, protože Gonzík jsme viděli, že hraje proto se, takže Tomcher prostě chápu, že prostě PvP ne. A já jsem tam Gonzíkovi dal zerkskou ikonu teda, nechápu proč. Protože mi přišlo, že asi víc hrál za Zergy, nebo... Jo, tak to nevím. Takže počkej, takže ty to znáš? Jako... No neznám, já jsem koukal na ty repy asi. Asi? Jakože ne jako na repy, ale koukal jsem, kdo jakou hraje rasu, abych to podle toho zvolil. Jasně. No nicméně. Ale dělal jsem to někdy před týdnem, tak už si to nepamatuju. No nic, to je jedno. Hele, ještě si tady zopakujeme jenom teda skóre, zase, ať se nestrácíme. Když to nemáme napsaný, tak pro ty nové příchozí to můžeme zopakovat teď. Protože Izuela jsme teda viděli zatím ve dvou hrách, takže to má 2-0. Masíčko, ten má za sebou už 3 hry se skórem 3-0, takže ten už má jasné postupové místo, vlastně jako první. No, je to tak? Jo, to z našeho pohledu jako první. Z našeho streamu je ano, to takhle? Je to tak. Dále tam Nikla teda měl se skóre 1-1 předtím, než šel do zápasu s Masíčkem, který pro ně byl velmi důležitý, takže 1-2 pro Niklu. Následně je tam Tomcher, kterého jsme viděli teda zatím ve dvou hrách proti Masíčkovi a proti Izuelovi, že skóre 0-2. A měl těžký soupeře na začátek. Rozhodně. Teď ho čeká ta lehčí část, takže uvidíme, jak se s tím popere. A poslední, kdo nám tady zbývá, je Gonzík.cz, který má zatím za sebou 2 prohry. Proti Niklovi a proti Masíčkovi, takže tento rozhodně taky neměl na začátku jednoduchý. Ale bojoval statečně. Rozhodně hraje dobře. Je potřeba taky říct, že jako přijde mi, že tady každý maká na 100% svých možností, takže... Ještě aby ne. Super skupinu. Teď to sakra není ani tyjo, jako žádnej jen tak nějaký turnaj. Přesně, tyjo. Je to velká akce sakra, tyjo. Je to sakra Olomouc Open. Halo. Tak. Pojďte se na ty sponzory, město Olomouc nás sponzoruje, Jenda jede, Veto, Fear TV, ty vole, účetní kancelář, ty vole tady, mimochodem to je Bakvikovo účetní kancelář, já ho napráskám, Team Liquid, ty vole, kámo, Team Liquid, jako jaký zvučnější jméno bys ještě chtěl mezi sponzorama, tyjo. A následně to poslední, co tam vidíte, já to takhle nepřečtu, já to tady mám moc malý, kurva, dneska jsem to tam přidal. To je... Ty vole, Marast. Ano, Marast Production, mimochodem. Production, tak. Mimochodem, to jsou fotky, které uvidíte tento víkend. Děkujeme za ty skvělé fotky ano. Z téhle lanky, no. Veškerý. Uvidíte samozřejmě všechny fotky ještě, protože to budeme dávat až s reportem. Na fotky si čekalo, fotky přišly včera, takže já takhle ještě dopíšu report akorát a vidím to páteční večer, abyste měli co číst. Tak páteční večer by to mohlo být. Na fotkách se ještě domluvíme, co jak uděláme. Ale sakra, takováhle velká akce, abych to dořekl. jasně, že tady jede každý na 100%, tady každý jede na 130%, tady šlapou všichni. No, takže rozhodně ano. Tak. Takže máme na co se dívat, je to úplně super a těšíme se už na další ročník, který je v jednání samozřejmě a doufám, že se nás tam sejde ještě víc. A možná přijedu i nějaký zahraniční hosti, to by bylo úplně super. Ale tohle bych už neprozrazoval. Ať, hele, možná přijedou Korejci, možná přijede boxer, to možná, můžu říct cokoliv. No jednáme i s Flashem, takže jako, ale zatím. Na Flashe se sedu, já chci snouva.
I les, no. Tak hele, jo, tak na zdraví. Na zdraví, čet. Na zdraví. Čau, čau, na vás všechny, ať slouží. My ještě jdem do konce. Tak dopijem flašku tady. Ah. Tak ale, ještě před začátkem hry. Prej už vypadáš zdravě, Fíre. No, tak on, Fír už nemá tu šálu. Jo, je mi horko. bylo mi opravdu horko, mám na sobě ještě i mikinu, jakože prostě, ale nutím se prostě, abych to nesundal, abych se vypotil, že jo, i trošku. Ale teď před chvíli jsem tady sundoval během té hry už šálu, protože už jsem jako fakt teklo. A na tom si streamu tam uvidíme nějakýho, ty vole, bez trička, co? Sesklej mastný flek tady bude na konci. Nicméně, ještě předtím, než to odpálím, uděláme 3 minuty pauzu, protože po 2 hodinách streamečku hodíme nějaký záchůdeček a tak dál. Hej. Tak mi dej stres, já si teda skočím na cigaretku taky. No tak dáme 5. Tak dáme 5, já ti pak písnu. Dáme 5 minutek, já zapnu zase odpočet, zase vás trošičku vtáhneme do té atmosféry olomoucké, která tam byla. Právě díky mému krásnému B-Rideback, kde jsme si nechali nastavené kamery právě na tu naši hlavní hrací místnost. A my jsme za chvíli zpět teda. Přesně tak, takže zatím.
O. Jsme zpátky. Já se schovám ještě. Tak. Jsem schován. Will, je tady? Je ready? Tak jo, tak pokračujem. Jinak masíčko, Snow, 1v7 s náma na Huntrech. Ty vole. To by nás neporazil. By dostal jak pes. A jo, by dostal jak pes. Hrozně moc. Tak, ale my okamžitě naběhneme do další hry. Která je mezi Tom Chrem a Gonzíkem. Taky jedna z už důležitých her, teď víceméně každá důležitá, protože už se dostáváme do té druhé poloviny. Nebo už jsme v té druhé polovině. Kde každý nehraje svůj první, pomalu ani druhou hru, ale třetí, takže jde o hodně. A my máme teda, nám to skočilo do levého horního rohu, kde v červené barvě se nachází Tom Chrr. A v levém dolním rohu v modré barvě hrající Protoss Gonzík CZ. Takže vidíme další TVP. To, což jsem hrozně rád, protože to já rád. Nicméně, ale teda viděli jsme už oba dva hráče, jakože hrajou fakt dobře. Takže já si myslím, že teď bychom mohli vidět nějakou fakt hezkou hru. Vyrovnanou. To určitě. Tak a Gonzík teda poprvé dělá pilon doma. Zatím jsme ho vždycky viděli, že šel na naturálce. Je to tak. Oni to neznají, jo? Takhle se to píše. Lomeno DND je to hoši. Já už jsem to dával tu hru před, už nějakou před. Ale lomeno DND. Tak. Zatím tak, oba klasika. Klasiku, přesně. Tradiční opening. Já bych chtěl vidět nějaký čízeček, tyjo, nějaký rychlý nějaký DTčka. Nějaký DTčka, jo, úplně oba myslíme na ty DTčka. Jsme tady ještě neviděli, pořádně teda. Takový ty největší, abych nebyl zprostej, tak řeknu, takový ty největší izuely ve hře. Jak říkáme my čuňačinky, že jo, pořádný. Tady se nám potkala prva se CVčkem, řekli si ahoj. Přesně tak, pozdravili se a jedou dál. Ty. Bez damage. Je to škoda. Já vždycky, když takhle potkám s prvou SCVčko, jak se snažím aspoň dvakrát ho hitnout. Aby měl dragoon o shot míň potom. Jo, takhle. Tak to je už jiná liga, no, co hraješ ty. Jo, no, věčné B. Tak, každopádně proba přijíždí k Tom Chrovi, ale otáčí to, neskousila se ani podívat dovnitř. Je to škoda, no, když je tam jeden mariňák, tak se dovnitř se dostane. Rozhodně dovnitř, jo, ven už je to horší. Ale dovnitř by se dostal. Viděl by prostě, jestli Teran jde nějakou blbost nebo klasiku aspoň. Viděl by rozhodně tu jednu faktorku a ta je tu důležitou věc, že Tom Chr má jenom jedno SCVčko na gasu. To je nejpodstatnější. Nicméně Gonzík schoval probu. Tady pod strom. poslal jí očesávat jabka. A míří ne. Ale se zílo tam dopředu už. Máme tady citadelu. Máme tady citadelu. Ale teď bude potřeba, aby to Tom Chr neviděl tím SCVkem. Je tam sice proba v bloku, ale... Dobrý, hlídá si to. Ta loce vrací teda pomoc. Uchránit klif. Hlídá si to, vyleze druhý zílo. Teď nevím teda proč druhý zílo, tam už mohl být dragon. Ale v pohodě. Podle mě neměl ještě tu cybercoru hotovou. Asi měl a... Jo, dobrý. Tohle už asi Tom Chr neuvidí. A zase na druhou stranu, když Teran vidí, že si Protoss takhle vehementně brání vstup dovnitř, jo, i probou, tak... By mu mělo být jasný, že Protoss něco chystá a že to pravděpodobně přesně budou DTčka. Nebo by taky to smoh fejkovat, že si to vehementně brání. A... Ano, samozřejmě, ale... A jede úplnou klasiku, ale tady vidíme, že opravdu jede... I tak jako tak, ten Engineering Bay je pro
pro Trana potom jako prostě povinnost, takže je to jenom o tom, že ho zatím nikde ho nevidím. Což je chyba samozřejmě, ale je to jenom o tom, že já v tu chvíli jako pozici Trana hold dam stavět ten engineering bay dřív. Jo, třeba o dost dřív, ale stejně ho musím postavit nebo to, takže to ještě neberu jako... Ale už ho dělá. Výborně. Navíc je tady Vultura jako první, což je taky velmi sympatický. Tak. A dodělá, nebo je takhle v půlce, upgrade na mini. Takže Tom chrý v dobrý pozici. Ale Gonzík už dělá dvě DTčka. Tady by bylo dobrý, kdyby se mu povedlo Gonzíkovi vzít ty dva loty a vytisnit třeba nějaký mini, aby DTčko pak mělo volný pruch. On čeká teďko na to, až se dodělá upgrade na mini, aby je hned tady mohl položit. Teď je to fakt jenom o tom timingu, DTčko je to... tam jde, ale teď se zasyklo. Tyhle vteřiny. A neutoč do Vulturky, výborně. Ajajaj. Ale Tom Krzy to všimnul. Vidí to. Viděl to, vy? Rozhodně, reagoval ve chvíli tam, kde to DTčko jede i pro něj, ale škoda, měl položit stejně minu, stejně měl položit prostě, protože vidíte, jedno DTčko rozhodně půjde i druhý. Ale už je tam turetka a jsou tam dvě miny teda, Je úplně safe. Tak je, zachraň ty vultury. Tady chcípli dvě vultury na jedný mini. Tak to je velká škoda. Sice... Nicméně, to si je v podstatě v olinu, těma DTčkama neudělal vůbec nic. Ale to nevadí, pořád to není all-in. Takhle rychlý DTčko, pokud vidíš, že se nedostaneš přes naturálku, že tam jsou mini a tereta. Rozhodně. Nehodíš si jednu, hodíš si klidně dvě. Jediný, co v ten moment teda si musíš pohlídat, jsou dropy. Jenomže podívej se, Gonzík. Přidává druhou faktorku. Gonzík, sorry. Přidává kanon v mainu. Jo. Což je super. Ale potřeba takom právě Nexus, nejlépe i na 6. hodině. Dva Nexusy. Ještě ho nemá ani na naturu. Je to škoda. Maras Production, ty vole, nekecej. Vidíš to, tak normálně tady máme i sponzora na chatu. Zdravíme a děkujeme za sponsoring, super, díky moc. Hezký fotky. Dobrý to je. Já ti pak ještě napíšu na Facebooku, jestli tam má někdo ty fotky. Teď nevím, jestli byli dva vlastně. Ale někdo má ještě jakoby zbytek fotek z toho, co jsme se fotili, ty lidi, co šli do playoff, tak tady ty fotky. Tak bych je rád úplně za každou. Čeho já nevím, tady je víc. Skvělá situace na Terranový naturálce, jak ty dva tanky, jak tam stojí, tak jsou namířený na sebe. Tak nevím, jestli si tam něco vysvětlují, nebo se hecujou nějakým způsobem. Jak procházelo to DTčko. DTčko jedno zkoušelo. Ale je to kouzelná situace. Jo. Kdo vystřelí? Vystřelí někdo? Ty vole, pohni se. Já už mám jeden kill, ty nula, kámo. Ty vole, pohni se a já vystřelím, vole. Jdem si to říct ven, vole. Ty vole, jakmile se pohneš, tak ti říkám, že vystřelím. Já taky, ale. A teď se nehybe ani jeden. Tak kdo se první pohne? Tam... Tak další dvě DTčka na mapě. Yes. Gonzík teda ještě dvě DTčka na mapě. Ale pořád tam není ta Nexus. To je velká chyba. Tam není Nexus. To je velká chyba, no tady to. Proč když prostě nevyjde DTčko, že by prošlo hned, ničili bychom teda na hned, tak prostě využiju toho, že on nemá detekci na mapě. A já si zaberu klidně půlku mapy, ale prostě on nemá ani naturálku. A Tom Kerr ani nedělá akademku, aby si hodil nějaký komsoty. Dělá. Takže jsem teď. Ale to už měl mít, jak jsi říkal, no, pěkně tři těžby. A jenom DTčka by tam stály a Terran by nemohl nic vůbec. Takhle škoda teda, že on obě DTčka nechává u sebe. To je velká škoda. 12 hodin musí lídat jako jo, ale jedno mělo být před Terranem, aby se nestalo tohleto, vultury jsou venku, položený miny, vultury mají možnost se dostat až do mainu. Ale tam jsou kanony, tam to Gonzík má pohlídaný dobře, takže vultury neudělali žádnou škodu. Škoda no, kdyby jeli všechny tři pohromadě, tak by si určitě aspoň jednu podařilo dostat jenom na scout do toho mainu, aby zjistil nějaký info, ale on tam měl moment, kdy přesně taková ta nerozhodnost a chtěl se vracet těma vulturama. Takže přesně jenom no, tak zároveň viděl, že Nexus je v polovině. Aspoň tak, takže rozhodně. Se zhruba ví, na čem je. Rozhodně. Tady zase, tady to je nebezpečný. Ty čtyři tanky takhle předsunutý takhle vepředu, no. Ještě u těch min, to je fakt nebezpečný. Tím hazarduje takhle zbytečně, ale už je stahuje dál.
tam mám ale možná... Já bych je nechal za tím mostkem, pěkně na té naturálce a safe. Nemá tam na repoint, to už jsem si myslel. No, Gonzík až teď teda dodělává svoji naturálku, Tom Krc si takhle krásně proskenoval Gonzíkovo main. Tam vidí všechno. Otázka, kdy na té naturálce ještě začne těžit. Zatím se tak nekoná. Potřeboval bych hned i tu šestou, no. A ještě teda pro naše diváky, pro Protose, když už se jede deteraž a přesně nevýjde a s DTčkem si hlídáme terana, aby nevyšel ven a zaexpíme si, tak je pro nás strašně jednoduchý s tímhle techem udělat jenom Stargateu, Arbitru Tribunal a mít ještě Arbitra. Protože v tu chvíli prostě získáváte okamžitě strašnou výhodu. Veteran je na dvou skenech. Jo. A ty máš neviditelnou celou armádu. Rozhodně. Jo, takže tam je samozřejmě ten teran v tu chvíli už lepší teran, jakmile tohle to vidí, že jsou DTčka takhle před ním, tak hodně rychle jde do Vesly. Jo, že... No a myslím si, že Tom Herr docela má rychle ten Science Facility, víš. Jo, dá se. Teda nemá nakliklou, ale jakože... Je to dobrý, dá se. Protože kdyby se tam techovalo do toho arbitra, tak přesně on tu Veslu stíhá. Takže dobrý. A nebo nějaký kariéry eventuálně ze dvou těžeb, taky se to dá hrát. Protože Teran si šetří ty skeny třeba na ty DTčka a neproskenuje Protosovi bázy. A nemusí ty Stargatey naskautovat úplně. Teran dokonce vede v upgradech, má už plus jedničku, Protos ještě ne, což je pro něj taky dost špatný. No a má obrovský množství železa teď Teran. Čehož využívá jde dopředu, ale zase. Toho křoví, jak přesně říkáš, tak tam má málo. Má málo, ale těch tanků je, je dost. Strašně moc, jo. A vzhledem k tomu, že viděl, že Gonzík měl fakt pozdě tu naturálku, si myslím, že to je dobře nadčasovaný půstor. Krásný timing. Tam plus jednička, je tam všecko. Škoda, že Gonzík tam neměl ještě nějaký to DTčko po cestě, aby Teran plateval skeny. A teď by ho DTčka další nový zachránili. Ale tady to DTčka už... DTčka tam bohužel padly na tý 12. hodině. Tady proto sotva roztěžil naturálku, tak hned o ní přijde. Tohle s Gonzíkem vůbec nevypadá dobře zase. Kurá no, tady to vypadá, že rozhodně Tom Krci kráčí pro svůj první ven. Nicméně musíme... říct, že Tom Herr fakt zahrál jako pěkně, zase měl tam rychle tu Engineering Bay, pohlídal si ty DTčka, neudělal nějaký předčasný push, nebyl zbrklej, teď si zabírá třetí těžbu, jakože hraje to pěkně. Gonzík to měl taky hezký, přesně to zkusil těma DTčkama, nepřišel po to první hned, že by tam naběhl, když viděl mini a taretku, což je hrozně důležitý. Ale pak přesně, jenom maličký chyby v tom, že si pak hlídal zbytečně jenom tu 12. hodinu, teda mohl jít takhle dopředu, položit tady ty první tři miny, postavit taretu a už si nepohlídal toho terana, kdy leze ven. A největší fail byl právě v tom expení. Jo, ta naturálka byla šíleně pozdě, už měl mít roztěženou i šestou. Vidíme teď, on v pravém spodním rohu dělal Nexus ještě, ale bylo to hrozně pozdě už. Je to pozdě. A máme tady GG a zasloužená výhra pro Tom Herra teda, no. Hezký. No, takže Tom Herr... 1-2. Smílem. Urval tady první výhru a... Oho. Jako po zasluze, win. A nás teď čeká krásná hra, tyjo. Masičko versus Izu. Takže to je vlastně takovej souboj o první místo, se dá říct. ZVP, podle je toho, to tak. Co teď máme za hry odehraný. Když to vezmeme ještě v tom pořadí, ve kterém to jako streamujeme, tak Masíčko je momentálně v pozici, kdy tady do té hry jde přesně jako lídr a hlavně s jistým postupem. Což prostě v tu chvíli se vám hraje a dejchá během té hry mnohem líp. Takže
Takže je taky možný, že díky tady tomu, že nebude mít nervy, tak by Izuela mohl potrápit. A hlavně má v hlavě, že mám to jistý, můžu překvapit, když mi to vyjde. Hele, jako super. No nicméně my si zase musíme dát náš rituálek před hrou. Sakra, si myslel, že na to zapomeneš. No, dobře. Tak já mám na to APM si hlídat takovýhle věci, takže... Jasný. Tak to jo, no. OK. Tak moment. Tady připravíme. To je v prdeli. Jinak Maras Production je vlastně Slivka, jestli se nepletu. Mimochodem, čo on tam s náma hrál na roční ještě? Nočku, no jasně, 4v4 a to on seděl vedle mě. Jestli si to dobře pamatuju. Ne, nejsi, tak aha, ne? Je, ne. Aha, tak, ne, tak to je sorry, ten druhý. Tak to je ten druhý. Tak přesně, tak ten druhý právě dělal ty výherní fotky a tady to, jasně. Jo, tak to už vím, tak teď už tě, jo, tak teď už úplně vím. Ty seš ten druhý fotograf. Jasný, co tam byl přes den. Tak to jo, tak to jo. To je škoda, ty jo, ty nehráš vůbec. Hm? Chyba. Až Kopek nám to tady píše na Messengeru, píš nám to klidně ty vole na stream, tyhle věci. Jo, já tady nevím, tak on tady zase... My to jako občas i čtem. Takže se klidně zapoj tady jasný. Do chatu a jo. Kopku. Jo. Přesně. Komunikuj s náma přímo tady. Nemusíš psát na tady nějaká tam. Přesně. Ty vole, já to přelil. Nevadí. Přežijeme. Takže čus. Čau. Cheers. No. Jde to tam líp a líp, ale. No. Já nevím, kolik nás ještě čeká her. Já to nechci ani vědět. Když teď máme k tomu to mistrovství v hokeji, tak si pamatuju, že my jsme vždycky za každý gol dávali 2 panáky. A od té doby jsme jako Češi začali dávat většinou góly, když jsme tohle řekli. Ale dodrželi jsme tu tradici, jakože skončili jsme třeba i na 12, jako bylo to dobrý. No. Musí být. Pak jsme samozřejmě šli slavit výhru a tak dále, ale... Ještě... Ale teď se vrátíme zase zpátky, tyjo, na Olomouc Open. Jdeme na Olomouc Open, kde se nám utká masíčko proti Izuelovi. Že očekáváme zajímavou hru. Nám to skočilo teda do pravého horního rohu, kde v červené barvě. Máme zase hry hrajícího Izu, alias Izuela. Našeho brněnského favorita. Ano. V pravým dolním rohu máme v modré barvě hrajícího masíčka, který jako obvykle zvolil rasu Protosů. Hi bye bye Protos! A já se teď zachovám trošku nevděčně ke své oblíbené rase a budu fandit masíčkovi, protože je to svým způsobem outsider. A já většinou fandím takhle těm outsiderům, takže uvidíme, co masíčko přivede. Tady vidíme Izu s tou droničkou, se kterou je potřeba, jak zrychluje těžbu. Přesně tak. Nejezdí takhle složitě, ale jede hned. A ještě je mírně zrychlená, takže... Aspoň někdy Izu teda děláš něco rozumného, jako dobře. Jinak už jsme teda dneska viděli faily nějaký, jo, takže se tam moc neozývej na tom chatu, když už si poprvé napsal něco, teda. Jinak tě znova teda opět zdravíme, když už píšeš. Izu se probral konečně. Čus. Divný. No jo. Ne, Izu takovej tajemnej většinou na těch chatech, že se moc nevyjadřuje. Jsme rádi, že tady nám aspoň napsal tyhle už 3 zprávy, jo. Jezu, to je mi úplně jedno, kde seš, já tě na tom chatu vidím už nějakou dobu, nebo prostě už jsem to tam viděl, takže to je úplně jedno, kde seš, na čem seš. Když někam přijdu, tak udělám co? No, co dělá slušně vychovaný člověk, když někam přijde Izu? Brno. Pozdraví, že jo? Ale tak Brně se zdraví slovem divný. A nebo slovem hovna. Ty jsi divný,
To jsi divný. Masíčko zase first gate opening. I proti Izuelovi, se mi líbí. Izu má docela dobře teď výhodu, že našel masíčka na první pokus overloadem. Takže se mu bude hrát přece jenom líp. Respektive prostě má vizi. Jak jsi to říkal v té minulý hře, no. Izu, prosím tě, tobě je zakázaný fandit, ty vole. To může pár vyvolených jenom. Tvých hodně zarytých fanoušků, ale jinak favoritovi se nikdy nemůže fandit ve hře, jako. Se prober. Přesně. Že masíčko, masíčko. Izu názvuje další hečku na 12. Vypadá to zatím... To je tradiční start, yes, yes. Dneska. Vypadá to zatím na tu jeho klasickou autopilotinu. Jasně, jakou jsme dneska viděli proti tomu Ferovi. Ale... A tady pěkně sežral toho jednoho lota. Urval toho lota, ty vole. Masíčko tam měl vlíz dovnitř právě s tím jedním ho tam úplně schovat, nechat toho druhého. Ani ne, takhle vepředu, tam je důležitý, ano, takhle. Takhle si stoupnout. Čiže když stojí vepředu, tak na něj ty lingové prostě můžou, tyjo, ve čtyřech klidně. Když pojede dozadu, tak jenom ven, jeden. Jo, a jde. Ale on dobře vyklik toho jednoho zraněného linga. Yes. Takže padnul na jednu ránu, tak možná šel jenom pro něj. Dělal to moc. A dělat další lingy? A většinou hrajete v pozici momentálně outsidera přesně. Takže Izu bude hodně namyšlený, že jo, klasika, namyšlený brněnský borec. Takže bude dronit, jo, bude si říkat, tak vy jste takový postraný, vidíte tady ty lingy, takže nikam nepůjdete. Přežil, jo, sedmi HPčkama, ale přežil. To je důležitý. Ale teď masíčko by ty loty měl ještě poskládat líp do té voli, takhle jsou strašně zranitelný. Tak už se tak rozhodl udělat a ucpal všechny vchody. Ale dělá to dobře prostě, že to je přesně ono, Izu mezi tím jenom droní, jo, samozřejmě. Samozřejmě. A ty jako proto prostě, jo, běž znova, běž, donůžu udělat další lingy prostě minimálně nebo něco, běž, ukaž mu, jako že jo, asi úplně. No. Teď si pěkně hlídá masíčko toho zraněného lota. Krásně. Perfektně. Tak a Izuelova reakce přidává další lingy. Staví dost. Wow, a dokonce šestku, ne, čtyřku. Čtyři lingy přidává. Přední je oví. A to je to, co masíčkovi stačí prostě. Přesně. Jako dobrý to. Tak ale tady Spyra. Je to prostě proto, to se taky riziko, že prostě chodí s těma lotama a najednou mu třeba chcípnou na velkým množství lingů. Teď už se měl stáhnout, no už poprvé, jak se dostal na ten klif, tak přesně už se stáhnout. Teď už je tam Spyra, tak si to Izu dobře pokraje. A damage. Škoda. Přišel novej, no, ale ten jeden padl. A vidí speed na lingách. Tak a teď něco, co jsem se naučil od Izuela. Pokud vidíš speed na lingách, tak to prej bude spíš muta, než hydra. A tady tak to teda... bude klasika, 3 hedge, muta, jo. Následovaný 5 hedge a skorče. A tady to přesně vidíme, protože ono je to logický... To je úplně nejklasičtější opening, nebo BOčko za Zerg a tohle. Ono je to vlastně logický, protože když nejdu hydry, tak ten první gas narvat do speedu lingů je pro mě easy. Protože když jdu hydry, tak potřebuju gas na ty hydry a na jejich upgrade a už je to náročný. Jo, už, a hlavně už ty ten nevychází. Speed děláš hned pod další stovce gasu, co máš lejru. Jo. A ani nemáš dostatečný počet larev na to, abys uživil tu ekonomiku, takže ani ty 100 minerálů tě tam neštve. A když to udělá takhle... A pak se ti to strašně hodí proti těm lotům, co by tě eventuálně měli otravovat. No jasně, když to udělá ještě takhle přesně jako hodně rychle, jako to udělal Izu, tak ani ten kurzár není problém. Protože to je vlastně učebnice tohle, to co hraje Izu. Nevím, kdo to tenkrát začal hrát Jaidong nějakým roce 2.8. Tak to bych kecal úplně, jako proto jste takhle jako to. Tento, nebo 2.7 jsme to od nich odkoukávali. Byl to vlastně build, který byl vymyšlený na to, když Bisu se Storkem dávali Saviora Fast Expo.
Tak pak přišel Jadong s těmahle 5 hedge hydrama. Respektive 3 hedge spire, 5 hedge hydra. Mhm. A pokud se pletu a mám tady tachometra, tak ať mě opraví třeba, nebo Flipenda. Ale myslím si, že takhle to bylo, no. Že Jadong tenhle build fakt popularizoval. A Jadong je velká ikona pro Zergy. No a Masičko se jakože připravuje na všechno. Protože dva kanony mainu akorát teda jsou na levý straně moc, tam je to takový, kdo by na ty proby mohly muty. Na natural 3 taky kanon, 3 korzáry. Co si myslíš jako protos o tom, že přeskočil atak korzů a jede rovnou ranč gunů? Jo, může být, protože gas. Jo, je to prostě s dvoma gasama je to strašně náročný a ty víš, že to stejně bude prostě takhle pár mutů, těch šest mutů a hydra a moc hyder a ty potřebuješ gas na to prostě, aby si fakt měl rychle stormy a HTčka a utáhnout to všechno je prostě takový, že následně potom už teď se dodělala masíčkově range na draguny, kterou pak taky potřebuješ, když chceš vylíst ven. Jo, takže tam to dává kolikrát strašně moc smysl, že se přeskočí plus jednička a jde se rovnou range na draguně. Už teď mu ty draguni pomůžou. Já ti do toho skočím. Jo? Moc dobře nechápu, proč Izu nejde těma mutama do mainy. Ty skorčů tam je dost, mohu odchytit korzáry a 7 mutů by dávalo 2 kanony. Protože má masíčka respekt. Jo, fakt, máš basíčka respekt. Za mě ne, hele, tam by viděl 2 kanony, 3 kanony a stejně prostě mít tam... A s tímhle by tam šel? Jo, a šel by tam. Nicméně všechny korzy padly. A šel by tam i jenom proto. Bylo 7 mutů. A šel by tam i jenom proto, že tam měl právě ty skarže u toho. A jenom by movem prostě šel, aby skaržema sundal ty korzáry, no, hotovo. Přesně tak se to hraje, že jo. Nicméně tady už je velký množství hyder u Izua a teď by měl jít dopředu s těma hydrama. Má plus 1 atak, má 7 mutalisků. A na co čeká Izuel? Jestli ho máme v chatu, může nám to prozradit? 10 se seknul nebo? Práci, tak asi moc ne to. Nebude poslouchat. Nicméně ale masíčko má pořád jenom jedno HTčko, tyjo. No právě, že... Ale i kdyby měl víc, tak prostě 6 mutů to dokáže vybít a těch hyder je fakt moc. Stormy se navíc teprve dodělávají. Moc wow. Minerálů, chce to ještě nějaký gatey, no přesně, a utratit minerály. Jet pomalu i robo, nedělá tady. Tak Izu se tady asi snaží nějak rozexpit a... Hrát do makra. Ale myslím si, že ten timing teď, kdyby šel, tak... Mohl mít už ven? To rozhodně. Prostě i kdyby padly perfektní stormy tím ATčkem, tak těch hyder je tolik. Že by to přejel. Tady je víceméně jeden kanon. Dva. Jo, úplně dovolu. No, Izu teď jde teda s hydrama ven, ale tak nějak jako zvláštním způsobem. Potřebuje si pohlídat třetí, kterou maso přesně dělá. Izu to nevidí tím linkem úplně, ale asi bude tušit, už to teď vidí. Teď už to vidí. A je to zase přesně pár hyder ven kvůli tady tomu, hele. Jedno HTčko dole, druhý. Za nějakých 7-8 hyder, dobrý. To je přesně ono. Proto se tady to neuvěřitelně bolí, tím, že ještě to byly jeho veškerý HTčka, že toho nemá ani jedno vlastně, má jedno mainu. Tak to je neuvěřitelně výhodný trade pro toho Zerga. A opět, jo zase. Bere teda takovou už 11 hyder. Ale opět, nebere všechno, stojí s tím vzadu prostě. Vždycky tady to pár dopředu, snipovat HTčka a nazdar. To je, já to nesnáším.
tohle se vyplatí, když ten TOS prostě není aktivní. Když je TOS aktivní a běhá ti po mapě, tak prostě tohle nemůže zahrát, jo. Nebo když prostě jde s nějakýma 4-5 HTčkama, má tam dva hodké Lord Goon k tomu, a tak už si to moc nemůžeš dovolit a tlačí tě třeba u tebe. Tady vlastně Izu na tohle má čas, že to stojí doma, tak on si může dovolit tam takhle dodnout. Izuela taky tlačilo, takže byl na hajzlu a dokonce nás fakt poslouchal, takže nám ji odepsal na chat. No, no, to je prostě zvyklý, že tam poště nic neudělá. Já ti dám zvyklý, jo. A kdyby zkoukal, měl nějaký scouting, tak bys viděl, že tady by to něco udělalo. Nicméně masíčko teď má docela masovou armádu. 4 HTčka. Z ničeho nic. No, si připravuje obce, super. Potřebuje, běží třetí. No. Třeba je nahnat. Ještě army. Aj, už dělá první lukery. To je zase, tam se zase ta karta trošku otáčí. Jasně. Ale masíčko má dost, má upgrady 2-1. Ale nemá u toho obce, tak on ještě u té armády. Oh. Tam ne. Tady storma. Pojď ty stormy. Pěkně. Jedno HTčko dole. A další dobrá storma. To druhý ubránil. Už ne. Tady padlo HTčko. Ještě dobrý storm. A HTčka přežili. Tady zbyly 4 lurkři, nebo 5. To je škoda, že tam nemá toho obce, tady mohl jít dál. Jo. Dostává se do vedení v populaci. Docela solidního. Masíčko. Vzhledem k tomu, že Izu dominoval tady celou dobu, tak. Hele, a maso, ty vole. 1-2 upgrade. Izu 0-2 na hydrách. 0-0 na lingách. Nice. Ty vole, tady není, je ops, tam obst, tady tam, je obst. Ale nesmí o něj přijít. Nesmí chcípnout, Izu si ho nevšim. Dobrý. Ale tak on zase letí pryč. Ale tady druhý obs, dobrý. Jo, to přejde pohodě. Ty vole, nice, masíčko, nice. Tohle, a ta populace teď vypadá pro masíčka velice dobře. Nice, dobře maso. Ale nejsou tam HTčka v té armádě, ale pojď. Běž, nečekej. Teď. Ale těch hyder je tam dost. Teď jsem chtěl říct, jsem se podíval nahoru a tak možná nikam nechoď ještě. Ale tady našel HTčko nějaký jedno, jsem mu připravil k armádě. A je tam jenom jedno. A Izu nemá žádný lukery, ale. Teď je tam dodělává, má tam ještě dva hodky hyder a ty vole. Jo, pojď storm. Pojď. Dobrý, nice. Su. Tady přichází čas nový armády, to dá. Tady je strašná škoda, že masíčko ne, nemá lukery, ne. Ale je tam spousta gunů a za chvilku by se měl dodělat, ne, tak nedodělá za dlouho upgrade, ale nevadí. To dá, no, v pohodě. Lurkři padnou, nice. A masíčko rozjíždí na 6. hodině další expu. Takže dobře maso. Takže expy do toho, perfektně. Tyho. Dobře maso, moc hezky. A Izu teď už nemá takovou armádu. Izu má hezký map control, ale... Sakra. Jo, tady u toho být HTčka, rýbři. A 2-1 hydry už jsou silný proti 2-1 protosti. Tohle je škoda. Oj, ale hezký, jo. Tyvaj, tak masíčko tady zatlačil solidním způsobem. Hezká hra do masíčka, opravdu jo. Nicméně zabírá furt tu čtvrtou těžbu. Tím má skoro hotovou. A když teď připojí k armádě nějaký HTčka, který má na kliklí. No, jako vůbec to nemá maso špatně rozehraný. To jsou ty HTčka, ty vole. Už se dělají. Ale ty už tam dávno měli behy, ty vole, na ně zapomněl úplně. Je to škoda. Ale rozhodně dostal Izuela do takový té situace, kdy ty vole, pomoc, pozor, cože? Dobrý. No ale Izu zase. Na druhou stranu, Hive doma hotová, Defender Mount hotový. Má nahozenou pátou těžbu. Nidusu toho, Izu, ten umí používat Nidusy, no. Rozhodně pravidelně staví. Dobrý, tak teď máme v armádě konečně
dobrou kompozici. A oni nejsou nabitý, ty vole. No ale Vale, viděl jsi to, že to nemusí být postavený úplně jako na jednou spadu, že masičkově ano, tam chyběly HTčka a kvůli tomu. Ale, dobrý. A ta populace je zase výborná pro masa. Mm. Na 160 ků 123. Kdyby tam byl Reaver. Pěkný storm. Krásný. Ještě další, pojď. Dobrý. Dobře, tady ty stormy. A maso tohle by měl ustát, už má 2-3 upgrade. Dobrý. Teď by to chtělo připojit další armádu, už tam běží. A masíčko tady tlačí a Izrael nemá prakticky nic. A masíčko dokonce overcash. Ou, to mít v armádě. Chybějí mu tam dvě gatky a fronty. Ale pojď s tou armádou útočit teď. Tady nestuji. On tam nemá obse. Má? Nahoře ho má tady. Jo. Ale tak jo, tady ho má dokonce na tý... Jo, tyjo, fakt že jo. Ty tam jsou 4 HTčka. Ou, škoda. Stormy nic moc. Myslík, ale nevadí. Popka 142 na 107, tyjo, to je proto se dobrý, ne? No rozhodně. Na to, že má Zerg tolik expanzí, tudíž hodně v drona. Pops tam je a tady jsou 2 Lurksy a 3 Sunkenky, tyjo. Jo, tady by byly hezký Stormy. Ty píčo, ale Izu teď sebral nějakou armádu zase. To je přesně ono, no. A tady chybí Storm. Je tam, krásný. A pojď. Maso se krásně vztahuje, ale ne. Nebude to stačit. Vidíš, to je ten moment. Ty najednou naběhneš a přijdeš o to. Izu tam měl timing na ty lurkry a defilery. A vyšlo mu to prostě, no. Masičko dotěžil. Masičko má 2200 overcash. Masičko dotěžil naturálku. Ty ve tom mohl mít 20 jednotek víc teď. Škoda, ale maso rozhodně hezky. Nabírá teda pěkně levou dolní pozici, ale... No, povídej. No vole. No. Já chci mluvit na vol.sk chatu. Těch variací je rozhodně víc. Ono to nestojí. Povozu nemusí stát jenom na stormech. Vem si takový Reavery, jo? Nebo Korsar Reaver kombinace. Nebo Archon a Dark Archon, jo? Kdy se naběhne s Mírstormama a Archonama. Co zílo to má to. To je prostě... Těch kombinací je víc, jenom se prostě nehrajou tak často. Protože Storm, když padne dobrý, tak je prostě z toho všeho jako nejúčinnější. Ale pokud máš... Jeden defiler, podle mě pokud máš proti sobě... Jednoznačně... Jo, plagu! Povídej, já ti jenom... Pokud máš proti sobě rozhodně jako silnějšího Zerga výrazně než seš ty, tak si myslím, že ano, vím, že jestli mi ty HTčka vysnipuje jak hovno, že to dodržne ty Stormy, tak zkus někdy udělat Reavery. Pojď k tomu šatlu s Reaverama, prostě, a ty Reavery rovnou s tou armádou. Jo, snipovat Reavera už je horší, on má trošku víc HPček a tady to, a ten Scarab jako prostě hitne po každý. Tomu jen tak neuteče, jo, jako Stormu. Takže je to zase hned o něčem jiném. Tohle, co tady popisuješ, já nevím, jestli jste viděli teď kvalifikační hru na ASL Soma versus Devald, kde Devald právě zkusil Reavery k armádě. Mm-hmm. Jako Soma si to samozřejmě pohlídal, ale nebylo to vůbec špatně zahraný od Devolta. Takže i ty Reavery jsou vlastně jakoby dobrý. Jo. Tady by byl dobrý Storm do těch lukerů, ale už není. No, ale to HTčko nemá energii. Tady vzadu, tady vzadu, hned napravo má dvě HTčka. Já vím. Aha, pojď tam to Storma. Ty vole, asi už je trošku v křeči, no. Ale měl to hezký ale rozehraný, jako pak to zahrál dobře. Zahrál perfektně. Jsou teda už má zabranou mapu tady a má populační lead. Už je v té fázi, kdy jenom makruje jak blázen a může to tam posílat po mému přesáčko. Ale masíčko, ty vole, statečně hrál. Pojď to, Storma. Tam vejš.
Ne, Storme. Ještě jednu. Takže ty zílo tě tam dostanou hrozně. A Izu tam ty lurkry nemá rozházený, prostě. No právě. Tady na to! Pojď! Ty vole. Ale masíčko tady podle mě už bylo odevzdaný. Tam cítil tu šanci a teď prostě je to takový, že hraješ. Máš to v té hlavě. No a... Bohužel. Teď ještě pěkně draguny pod svormem využívat. Máte lingové. Pádně jsme viděli jako dobrou hru. Plegu! Masičko rozhodně zahrál hezky. Ty vole, fakt jo, no. Co za to nemusí vůbec stydět. Prostě respekt si Izuela šel stranou a... Ty vole. A to přesně může být to, že to mohlo být opravdu už v té fázi, kdy Masičko věděl, že má jistý postup. Jo, a to pak přesně může vypadat takhle. Super hezký, game. Hezký. A Masičko dokonce měl větší skóre, nebo 4000. Nicméně, na skóre se nehraje, samozřejmě. GG. GG. Jinak vol, ještě... jasně, že bez HT to nejde. Ale... Může to být prostě barvitější. Jo, že dělat častěji dropy. Když už teda jenom Storm je, tak Storm drop, jako to je úplně topka, že jo. Prostě... Prostě musí to nějak jít. Když se podíváme přesně na to ASL-ko a tohle, tak přesně jak vidíš, taky tam rozjel Reavery. Byla kvalda teda, abych to uvedl na pravou míru, jo. Jo, ale... já chápu, že se nestěžuješ, jenom konstatuješ, jo, ale... furt... Víš co, hájem, ty to se úplně jako od srdce, ne, takže... Ale jako jsou hry, já nevím, jaký to byl toss na nějakým Eclipsu proti tenkrát Effortovi. Taky tam měl nějakých 5-6 driverů, dokonce se vysral na šatli a šel to prostě přímo. Jo, a to je strašně silný. To nechápu, jak to Effort tenkrát zabil teda, ale... Teď nevím, to se zeptej Vila tady. Počkej, já ti to pošlu, do toho odkaz tady. A já jsem to viděl i u Snowa, jak to šel úplně do extrému a těch reaverů měl fakt, já nevím, 10, 12, klidně víc. A šel s nima po mapě na Zerga a tam přesně jako s tou hromadou hider, ne, tak tam jako vylezlo a tak on ty reavery to rozstříleli jako. Tady máš odkaz a je to ta druhá hra, jo, v tom. Deval teda byl spožděný a všecko, ale Soma to taky jako neměl úplně easy. Ale každopádně na to mrkni. Já si to tady uložím takhle jenom. Já taky podívám. Čá, tohle to nestíhám vůbec. Je ty věci. A by the way, máme za sebou teda další hru, takže... Předtím si chtěla ti to připomínat, ale tak to, tak dáme ale teda krátkou pauzu, protože já si musím skočit pro nějaký pití ještě a to. Máme za sebou skoro hodinku, tak uděláme zase po hodině. Takže 5 minut zase. No. Jo. Přesně. Ty si rozhodně velmi rád zapálíš ještě, takže... No, tak mi nic jiného nezbyde u té pauze, tak... No, protože se úplně klepeš, úplně, už půjdu. Takže... Hele, já nepotřebuju kouřit takhle. Ne? To jenom když jsou nějaký akce a tohle, tak si rád dám, ale jinak jako... No, tak to. No dobře. Já jsem v tomhle v cajku. Ale dáme si... Já nejsem jako flipendo závislák, ty vole, na SCčkách. Závislák na SCčkách. Končím. Tak. Nic. Tak jo, tak za 5 minut. Přesně, za chvíli jsme zpátky, zůstaňte s námi. A díky za to, že jste tady. Je vás tady pořád dost a dost. Takže za chvilku jsme zpět. Hned jsme tady.
Tak, no zpátky. Já jsem to měl jen tak tak. Byl tady s námi? Ha, nestih. Byl to promeškal. Já to stih. Hele, Gonzík, co je na chatu? Ty bláho, zdravíme. Další účastník dnešní skupiny. Už jsme chválili dneska, já nevím, jestli jsi přišel tady, nebo jestli už tady byl. Jakou na tebe pijeme chválu. Dobrý to je, dobrý to je. Jasně, jsou tam chybičky tady toho, to má každý. Jsou tam pak i zásadní chyby, kvůli kterým se to prohraje, ale jinak jako dobrý, fakt dobrý. Tak, než se k nám připojíval ještě, tak se podívám, co nás čeká teď. A nejdřív rekapitulace. Takže, Masíčko víme, že už ten už je postupující, ten má skoro 3-1. Izu, tím, že takom vyhrál s Masíčkem, tak má skoro 3-0. Že další postupující, takže už víme, že postoupí Izu a Masíčko, tím pádem gratulujem. To jsou dva postupující do playoff. A nás čeká ještě Nikla versus Tomchr a Gonzik versus Izu. Takže, Nikla má skoro momentálně. On za stavu 1-1 šel do zápasu s Masíčkem, kde teda šlo o hodně, právě tam se rozhodovalo, jestli postoupí Masíčko nebo Nikla. Kdo bude bojovat na tom postupu úplně, ale Nikla teda bohužel pro něj prohrál, takže se skoro 1-1 si pohoršil na 1-2. No a Tomchr, ten taky schytal jako soupeře první těžké, Masíčka i Izuela právě ty dva postupující, takže se skoro 0-2 si přilepšil až následně s Gonzíkem, kde teda dotahuje pomalu své skore na 1-2. No a uvidíme, jak se mu takom bude dařit s Niklou. Jo, tak jdeme na to. Parně, už je tady stále. Dáme rituálek a jo, dáme poslední dvě hry. Je vole, zase... Nebo kolik tam zbývá. Jo, něco lehkýho. Jo, já vždycky nejsem zaostřený, jak tady mám tmu. Já bych si měl rozsvítit nějaký světýlko tady moment. A ta. Ty vole, kde až to je zase, ty vole, kde kam, já jsem si to tady zase chytře, ty vole, nainstaloval. To je náročný proces tady zase, moment. Jo, tady. Že by mi jako přilepšilo takový to moje streamovací světilko, co tady mám. Ukáž? Jo, to bude lepší, to bude lepší. Víš, co to aspoň vidět. Tak, připravíme, nalejeme. A chystáme. Nachystáme to a... No, ty nic chystat nemusíš, ty to máš to rovnou. Já to mám po ruce hned, přesně tak. Rovnou z lahvinky. Tak cheers. Čau. A jam. Uf. Dobrý. Myslím si, že... Dneska půjdu spát brzo. Uvidíme. Tak, joinu tady, nejseš. Tak ještě s joinout, my pojeme na mapu Neosulfit. Sám utká Nikla proti Tomchrovi. Pak už nás teda čeká jenom Gonzík versus Izuel. Tak já zase schovám. Bylo zase jenom takhle. No, tak tady dneska poprvé máme Neosulfit. Na přípětek. Jo, já mám rád tady tu mapu. Ještě neměli, tyjo. Oblíbená mapa, jako velmi. Já mám tady to, opravdu. Velmi rád. Zelená mapa, já mám rád hodně zelený nebo hodně oranžový. A Neosulfit je velmi příjemný, protože tam je nejpodstatnější. Tam je nejpodstatnější to, že vlastně main není na klifu. To je asi nejvíc. Hlavně to je i příjemný, že je taková jakoby pro ty armády, že jsou všude rychlé a to jo, mapa příjemná pro, mapa prostě. No. Pro tři hráče, střet je veliký, dá se tam pohybovat. Gonzík už se nám probral na chatu, díky za follow, pane. Vítej. Jestli jsi přišel teď vlastně teprve, tak... Jestli jsi přišel teď teprve, tak ještě nás čeká jedna hra, kde půjdeš právě hrát s Izuelem. Možná tam dej tu hru? A jo, já jsem se tady jednou uklik, jsem musel počkat, než se to prolne. Máme malinké díly.
Yes, už to tam máme. Jo, jo. A jsme tady. A máme to rovnou tady na modrém Protosovi. Hi, Protos. Tomchr. Už jsme ho viděli teda jednou za Protose, dvakrát za Terany. A v pravém skoro dolním rohu máme červenýho Niklu, hrajícího opět zerky. Pipe. Nemohl jsem se na to dívat. Jak, proč, tyjo, tak troufám, že z nás teda aspoň jako slyšel, protože my jsme tě naopak chválili, tyjo. Ale chápu teda, jako, samozřejmě chápu po těch prohrách, jak to myslíš. Jaj, tady, dobrý, už to napravil Tomchr, dvě proby. Těšíš se na poslední? No tak žádný spoiler, my taky. Poslední teda by měl být Gonzík versus Izu? Je to tak. Tak to jsem na to taky zvědavý. Každopádně Nikla nám rozjíždí Overpool, což za mě je úplně super jakoby rozjezd na Protose. A proto za mě úplně super rozjezd proti Titanu a jede první Forge. Takže dokonalý začátek od obou hráčů. Yes. To je paráda. Ještě teda uvidíme, tam je pak zásadní Protose ve chvíli, kdy to naskautí. Tak by měl udělat prostě ty kanony 2. A tady, jestli si proba všimne drony, asi si všimla, ale radši se jel Tomchr podívat, co na něj Nikla chystá. Na jistotu, no, ale škoda, mohl jít chvíli blokovat i za cenu třeba pylonu, že tam postavil. Tak. Já nevím, já když jedu Overpool, tak posílám ještě jednu dronu na scout taky. Jo, no, většina lepších zergů, nebo každý už lepší zerg, vždycky jedna drona jde na scout. Tady teda ale Tomchr viděl, že to jsou 4 lingové, 2 do úplného proby, takže ví, že 2 k němu, takže nejdřív dal dělat Nexus. A už mi tady od Nikly chybí nějaká drona, co byla na expu. No, už jede. Další, už jede, ale bude tam pozdě. Má 400 minerálů, jako už se tam mohla dělat hečka. Rozhodně, ale to je nejpodstatnější teď. Škoda. Ale kroba padá, takže to je v pořádku. Ale Nikla si nepohlídal ty dva lingy vepředu a přišel o něm. Takže nepohlídal si bohužel ani tu dronu. Až teď při 600 minerálech a stojí mu doma 3 larvy. Kde teda udělal drony. Jakože on možná čekal, že nevěděl, jestli to bude gate nebo forge. A když viděl Forge, tak udělal drony. Ale tohle teď, já jsem to musel pauznout, protože... Rozebereme si to elektronickou. Ano, přesně tak. To, že Nikla tekom přišel o ty dva lingy vepředu, to je prostě ten největší... Mohl tam proběhnout. Ten největší fail, protože teď by neměl 4, ale 6 lingů a ten kanon by v pohodě zničil. Protože Tomchr tady nemá nic. Jo? Přesně jak říkáš. Nemá prostě tam ten druhý kanon, jo, tam je vždycky... Ta dírka tam je a zničil by kanon, nebo by mu proběhly třeba 4 lingy do báze. Jo, ale tam... A teď už je pozdě. Přesně, teď ani nemůže už s těma 4, jo, protože právě přišel o ty 2. Takže tady to Tomchr jako hodně zachránilo v tom, že přesně nešel ten druhý kanon, že šel nejdřív Nexus, ale to ještě bylo v pohodě. To je v pohodě. Protože viděl ty 4 lingy, že 2 lingové zůstaly viset na jeho probě a v ten moment dal stavět Nexus. Ano, 2 lingové zůstaly doma, je to v pohodě. Ale pak dal dělat gateu. Jo, i přesto, že viděl, že se udělali další lingové. Že Nikla nedělal jenom ty 4, ale že postavil další 2. A to už se proto musí bát, no. Takže přesně, minimálně, když už teda tak jejte, tak to mít zavřený probama. A v tu chvíli, kdy Nikla přibíhal 4 lingama a bylo by jich 6, tak to zavřený nebylo. Je to zase ten moment. Ten moment těch pár vteřin, který jsou prostě rozhodující. A to jsou přesně ty momenty, proč hrajem StarCrafty, že jo? Yes. A nejhorší je ještě, když si to třeba uvědomil Nikla teď, jo. Tak v tom moment, když si to uvědomil prostě Nicméně ale... furt je dobrý to se donutit udělat 2 kanony. Jo, má později slota, nemůže tě s ním otravovat, takže to má 2 kanony a ty vlastně teď máš, můžeš si dělat co chceš, nic tě tam neotravuje. No, Tomchr ho zaotravoval, tam aspoň nahitoval něco, počká na toho druhého a půjde.
Je dobrý, že udělal ty hity, protože tak on čeká na druhýho a během toho... teď už ne. Ale tady vidíme unikly 3 hedge hydra a už má za půlkou speed. Což je myslím, hezký. Že super, jako. Mm-hmm. To bude dobrý hydra boost. A kdyby to chtělo trošku ještě líp rozhodit ty drony. Ten jeden zílot. A vlastně to má dobře, 9 na mainu, 8 na naturálce, ještě 2 na tý třetí a bude to super. Tak ono se dělá 9, 7, 3 a on tím, že má teda 8 na naturálu a... No ale to je jedno, tam je důležitý, že každá drona ti těží minerál. Že ti nejezdí no, dvě na jo, jeden, jo? Jo, no jasně, právě, že má 8 a ne teda 3 na tom. Tak tady ještě jedna, ne dvě, ale podle mě za mě tam chybí jedna na tý třetí. Jedna tam chybí teď, přesně ta. Yes. Ale... Tak to jsem rád, že se shodnem. Aspoň v něčem. A už tam masuje hydry a jde s nima ven. To se to vidí a teď musí přidávat kanony. Nikla hezký tam mikro. Tam jeden, druhej, výborně. Ještě jeden by to chtěl. Dobrý. A mám dojem, že Nikla zapomněl na range hydra. Ojoj, to je blbý. Má speed, ale range se stále nedělá. A to je strašná škoda, protože nemůže vlastně ostřelovat tady ty budovy, tu Forge a Gateway. Tomcher to jo. A zároveň Tomcher má teda... Hezký. No. To je super, vlastně jako, relativně rychle. Jo, pozor, jako on dělá i plus jedničku na korzi. Což teda je velká škoda, že má jenom jednoho korza. Pak je ta plus jednička má taková zbytečná. Jo, tady ještě jeden, sorry. Ale tady chybí ranní hydram. Hele, on sejme toho uvíka. Oh, a velmi. To je dost usadná yes. věc, protože opravdu velice. Ochrání DTčkem. Jedním. Ten plánský archivy už má. Ano, jedním DTčkem by to takovou umránil. A Nikla stále nedělá range? Doma další. Já jsem si nevšim, že jí má, ale podle mě nemá, vzhledem k tomu, jak ty hydry tam fungují. Já si taky myslím, že ne. Nicméně, má tady už 5 heč, což vlastně je super. Teď čeká na uvíky a pak by tam měl nakliknout drony všude. Tím by roztěžil třetí těžbu. Má hodně minerálů. Léru by to teď taky chtělo nakliknout ještě, to je ten gas na to je. Léra a ještě jedna hečka. Evo, přesně to dělá. Dělá Evo, všude dělá drony, výborně. Konečně range hydrám se dělá, ale ta léra mi tam chybí. A vlastně možná ta šestá hečka taky. Jak říkáš. Proto stará škoda, zatím jedno HTčko jenom venku. Druhý se dělá, stormy se dělají. DTčko takom vyšlo ven konečně, když jsem dal toho uvíka, tak je velmi podstatný to DTčko udělat prostě a jít tam napředu. A škoda... Tady je 12 hider, ale jedno DTčko je vyžené prostě pryč. Škoda, že nepřidělá ještě fakt nějakýho korzára, jo. No, když už má tu plus jedničku. Možná třeba jenom jako teda čeká, protože teď je ten moment, kdy by měl dělat víc HTček, kdy teď je nejvíc gasově vytížený právě na HTčka a na Stormy, protože hydra. Ale rozhodně aspoň jedno, dvě bych přidal. Je... A Tomcher tady si snaží těma korzama pokryt uvíky, ale je pod nima dost hyder. Ale dobrý, že to DTčko neudělá nic. Že je hlídá, že od něj nepřišel, jo? A ani o jednoho zatím. Taky podstatný. Tyjo, DTčko by tako mohlo proběhnout do mainu. No, teď už ne. No. Teď už ne. No tam jenom takový moment, tam stály 2-3 hydry. Nikla teda konečně dělá léru, ještě by to chtělo pár dron, ty dodělává. Takže super. Tady je tě... Za mě super, a teď kdyby jel jenom hydry. Musí, no. Ten dron teď má podle mě dost. V tuhle chvíli. A to tady už má 4 HTčka. A Nikla potřebuje roztěžit ještě ten druhý gas, ale... Teď už prostě druhý gas musí mít roztěžený. To je takový... Jo, už tam jde. Jo, kvůli upgradeu a to pak nestíhá dělat tolik hider. A Nikol safe, přidá dvě sankenky. Ježiš, proč tady ten kanon? To měl být ten zadní, když už a tady ten. Tady guni neprojdou teď. No jasně, ale že zničil špatný. Ten zadní měl a ten nahoře.
by to chtělo hned Nexus přidat. Potom Chera má 1000 minerálů. Pojď. Jo, jo, je dobrý. To tam. Ale Nikla... A tady se motají ty gůni. Pane, časovaně. Ale chybějí teď na té třetí ty, ta protoská armáda. Nemá na to. Zrk teď tam má volnou cestu a zabije ty kanony, čím protože se strašně zbrzdí. Těch háteček není málo. Není, ale nejsou na pozici. Nejsou na pozici a teď? Dobrá. Pěkný storm. Dobrá. Dobrá. Další nádherný storm. Docházej z výhluti. Ale pořád přišlo spousta armády a padají hátečka. A to měl zrovna full a full. A tyhle těch háteček tady padne hodně asi. Pojďte stormy. Tyhle tak Nikla zaměřil lota místo hátečka. To je škoda. Ježiši, ne, ne. Ty vole. Au. Tak tohle je obrovský špatný pro protose. O bože. Tohle to bolelo. Moje oči. Ale tím, že si zničíš pilon, tak tak ti neprojdeš, ty vole. Tam se ti to motá kvůli tomu jednomu kanonu. Merč. Škopek, ty vole. Tady se nejede skoro nic, tyjo. Na to, na... Merch bude k dispozici za chvilku. Potřebujeme, aby sponzoři se probrali a dali nám nějaký prachy na merch. Jo, jedině. Těch sponzorů je tady 6. Tak hoďte do banku, ty vole, nějakých 10 000 a můžeme udělat trička s logem a tak dál, jo. That's the way. Jinak... A tady teď osovi chybí HTčka už. Jinak ještě jenom, abych tam zareagoval. Teď jsem neviděl, kolik jílů mělo DTčko na tý Niklovo třetí, ale Nikla to viděl, takže stahoval nějaký drony. Mm. Ale DTčko tam úřadovalo. Abych tady odpověděl ještě jenom Bolovi, proč nejde tu další expuzerk. On v tu chvíli na ní ani neměl. Jako on už předtím tady měl mít tu šestou, jo, někde hečku. Ale v tu chvíli, kdy hydroval, tak on neměl ani, jo, tak on taky se drží prostě, ani ne do těch 300. Čo je prostě masí hydry. A proč Zerg v tuhle chvíli nejde čtvrtou Nace McQueen, že jo, který si to může dovolit. On je to pak strašně těžký bránit, ty vlastně tři místa najednou pro Zerga. Ale tady... Jako ano, ty si ji hodíš na klifu. Těch hyder. Ale pok... Teď je to... Dobrá storma. A, ale jenom jedna. Kanony tady padly, tenhle nemá energii od pylonu, takže nemůže střílet. Jajaj. 1900 minerálů nejsou gejty. Aaaa, ta škoda. A Nikla tady krásně hydrama teda přijel tom chera. Hezky. GG. Pěkný ZVP. Vládl to nakonec teda Nikla dotáhnout až do konce i bez lukeru. Hezký. Hezká hra. Či. Pěkný. No a? A Gonzík se těší teda na tu poslední hru proti Izuovi. Přesně tak. Se těšíme taky. My jsme u poslední hry. Gonzík versus Izuel. Která bude na mapě Fighting Spirit. Takže tak budeme mít další PvZ. Máme hodně PvZ. Hodně PvT. Jako rozhodně i celkově na tom turnaji bylo vlastně nejvíc zergů protosů. Jo, že teda ně opět pokulhávají. Byl tam samozřejmě Tevis, to je jasný, ten skončil třetí. Václavson, Tomchr. A následně pak až na nočce, to nebudu počítat. Jo, ale jinak takhle na turnaji vlastně nebylo víc stranů. Toť pozbuzení pro ty, co přemýšlí nad switchem. A nad Flipendem, který se učí terany taky. Jako, co by ne? Tak by byl dobrá posila, aby jsme mohli udělat Race War třeba. Je to tak. Tak, je tady někdo, kdo pije s námi, nebo pijete proti nám? Jo, jdem pít zase, jo, ty vole. Ha, teď jsem to připomněl, já. Píču. To je prostě, nevyhneš se tomu, tak jdem na to, no. Moment, to se připravám. Je to takovej... Pijeme, výborně, Škopek, to je jasný. Gosu stream, Škopek si dá s náma, co piješ, Škopku, napiš nám do chatu. Ten má nějaký pivko v ruce, ale to bude zase nějaký
Něco, ale úplně vlastně jednou, kde on se pohybuje. On chlastá všude, že jo? Ne, ale že to pivo je vždycky jako výjimečný, neřekni ti, Plzeň, Gambáče, jo, nebo to, ale prostě něco, aspoň trošku netradičního, když to nejsi zrovna svěny. No, pojď se, kimchi pivo, vole, kimchi pivo. Kimchi pivo, výborně. On, já nevím, kimchi pivo, neznám, nevím, co to je. Já taky ne, ale tak jako zní to korejsky trošku. Je to tak, když už jsme u těch brudvorů, tak dejme tomu, že teda tak škopek pije... Tak je potřeba pít korejský věci. Korejské pivo, přesně hot tak. Hot six, jo. Ano, ano, ten to bohužel nemáme. To bych chtěl příště i to? Sponzora. Hot six, aby nás sponzoroval pořádně. Ano, ano, jednoznačně. Kilimanjaro beer. Wow. Výborně. A najednou se nám tu všichni probrali, tak čet, výborně, co pijete výborně. Všichni s náma. Ondra, Ondráška myslíš, škopek, nalé panáka. Výborně, takže vy tam takhle hromadně. Takže pozdravujeme Ondráška. Zdravíme, zdravíme. Tak doufám, že všichni připraveno teda, já už to mám nalitý. Já taky, tak na zdraví všichni. A... Centurat Málek, čau. No ne, my nikdy. Ne, nikdy. Ale dej si s náma panáka, Málku. Jo, takže připraveno, jdeme na to. Cheers. Cheers a žijete. Je to tam. Biofamily. Jo, vypijete ty bio nějaký věci. Biofamily alias Biotým, ne, alias Bioclan. Jasně, biologi, klasika. Já už myslel. Zdravíme samozřejmě. Tak, a jdeme teda na to, je tady před náma poslední hra dnešního večera. My si teda uděláme i poslední rekapitulaci, protože pak už tam nahodím akorát finální tabulku. Takže já se schovám, ať to vidíte. A teď schválně si to vytáhnu z té hlavy úplně jako přesně. Jo. Izvel má 3-0 už, má jistý 3-0. Postup. Masíčko 3-1. Takže má taky jistý postup, to jsou ty dva postupující. Nikla pod poslední hře, přesně, kdy zabojoval proti Tomchrovi, tak má 2-2. Tomchr tím pádem si pohoršil na 1-3 a Gonzíkovi to takom bude rozhodovat proti Izuelovi, ale zatím teda bohužel... A bude bojovat o čestný bod teda, je aby neskončil s nulou. Je to tak, je to tak. Bojuje o poslední čestný bod a bojuje s Izuelem. Bude to mít velmi náročné. Ale jak říkal, sám těší se na tu hru, takže pojďme se na to podívat. Fighting Spirit, Fighting Spirit. Go, go. Klasická mapa. A snad neklasická, netradiční hra. Uvidíme. Tak. Kočala nám to do levého horního rohu, kde máme v červené barvě proto se hrajícího Gonzík.cz. Hype, hype, hype. Máme ji na chatu, takže velký hype, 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 zdravíme. V pravém dolním rohu máme modrého zerga Izuela. Kterého máme občas jenom na chatu, protože je v práci a dělá ty jeho výtečné espressa na ledu. Hype, hype, hype. All in na Gonzík.cz. Mám zapnout sásky? Ne, to nejde. To nejde, protože vy jste určitě mohli si vycucat výsledky někde. To je jasný. Já už si ani teda upřímně pořádně nepamatuju, co všechno bylo streamovaný live. Ale vesměs to bylo playoff pořádně až. Vesměs playoff, no. Proto to tady děláme a proto tady dneska můžeme být. A proto můžeme ještě dneska takhle krásně a živě vzpomínat na olomouckou akci. Je tak a představujeme vám všechny zápasy ever skupiny. Čtvrtfinále, semifinále a finále a třetí místo. Jo, jako jo, to playoff přesně, i přesto, že to bylo celý živě a tady to, tak jednoznačně dveře otevřený, tady ty streamy můžeme dotáhnout do absolutního konce, ale já to tak. Finále zůstanu v roli diváka, abych si to taky užil z toho druhého pohledu, protože já jsem ho měl live. A vím, jak bylo dlouhý. Takže... No, uvidíme, uvidíme. Pak to nevydržím a podívám se na to znova.
A Gonzík nám teda háže expu, pravděpodobně, i když u něj nevíme, protože posledně nám Nexus nenahazoval. Zase ten Val je takový trošku nešťastný. Gonzíka, když už tady máme na chatu, tak mu rovnou poradíme. Když je to... To by měl být pylon dole, víš? Ano, když je to se skupenství tady na té pozici, tak je Pylon Forge Gata. Pylon Forge Gata. Když to je tady, jak se to stavil předtím, tak jasně, tady to nejde takhle vedle sebe, takže pylon dozadu, doleva forge, doprava gejta, vždycky, doleva forge, doprava gejta. Dole, zase, je to od spoda, takže to samý, pylon forge gejta, jako tady, pylon forge gejta. No a... Koukám, i ten kanon je tady trošku nešťastný, já bych ho stavil za tím pylonem. Jo, rozhodně. Když už mám takhle vol, tak bych tam poslal za ten pylon. Rozhodně. Jsou to takové věci, které samozřejmě, když já nevím, vezmu třeba potaz takového Kvarka, který hraje se 130 APM na S-rangu, tak to je takový ten živý důkaz toho, co ti dokáže, že i takovéhle věci nemusí být ještě jako úplně až tak kritický, ale na tom vyšším ranku samozřejmě to hraje obrovskou roli. Ale pozor, tady máme pylon... V Izově Mainu. Jo, pozor. O kterém samozřejmě Izuel neví. Ale... A Gonzík přidává další kanon u sebe doma, aby byl safe. Tak to probatil úplně Snake It, jo. Ale tohle je krásný, já nevím, jestli si Izuel všim, že mu tam takhle projela. Takže asi jo, ale nečeká tam nějakou takovouhle prasečinku. Ona ta naturálka nebyla hotová ještě, takže neměla velkou vizi. Jo, jestli tam ta proba, já jsem neviděl taky, kde tam projela, ale ten timing, jo, jenom beru potaz, že nebyla hotová naturálka, neměl celou vizi a ta proba tam mohla projet tak, že ji Izu fakt neviděl a neví o ní. Jasně, Gonzíku, po 25 letech se to můžeš naučit. Hele, tady na tom streamu se může každý vždycky něco naučit, zeptej se i takovýho Izuela. Tady se vždycky dozvíte tyhle nějaký ten novinky, jako podstatné věci, které jsou do hry prostě důležitý. Anyway, ale tady jsou dva kanony už skoro hotový v Mainu Izua. Aha, koukal jsem na ně. On prostě neví. Já jsem čekal, že tam teda bude spíš to Gata. A já bych teď potřeboval, aby ty kanony dostřelily na tu lajru nebo na ty těžáky, že jo? Já bych tam chtěl tu gateu a třeba nějaký rychlý DTčko k tomu, jenomže on samozřejmě mu to poliká minerály. Tam na to nejsou prachy. Jo, tam mu to poliká minerály, takže není ještě ani Nexus, což a je Izu, největší škoda toho Nexusu. Izu teď vidí, teď teprve vidí, že se tam staví jeden kanon, ale ten nedostřelí podle mě ani na tu Spyru, nebo dostřelí? Tyjo, bude to oprdel, ale asi ne. Ale Izu to blokuje hned dvěma sankenkama. Prostě ten creep je tady rozrostlej hodně a... Jo, dobře, že tam damageuje hned tou pravou. To je v pořádku a Izu neví, že tam jsou ty tři kanony ještě. Takže kdyby tam naběh lingama, tak o ně přijde. Jo, ví to, on to vidí. Ví to, už to vidí. A tady a to jsou dvě sankenky. A jo. A bohužel. Tak to je škoda. Kdyby fakt tyjo, to nebyly ty kanony, ty první dva kanony, ale hodil by tam dvě gejty. A dvě gejty. Tyvaj, najednou zíl ti doma, anebo nejlépe opravdu by teda, když už nejede naturálku, tak by měl brzo gaz doma. A DTčka, ty vole. Co by tady udělal DTčko? Nebo tam klidně udělat ten jeden, dva kanony, ať ty zíl ty má k čemu stahovat, že jo? Jo, jasně. Napadne a přiběhnou lingy a stáhnu se ke kanonům, easy. Jasně. Ale hezký, dobrý pokus. A tak on samozřejmě... Hele, nekecej. A další? Nebudeme přestávat. Stý. Ale pozor, tak on musí... Jo, on to nemá zavřený. Škoda. To je velká škoda, jak tam stále ty zíloty. Proběhnou dva kanony a čtyři loty, to chce taky odvahu, ale... Jo, ale Izo... Gonzík má tři kanony yes. Doma, ten se toho nebojí, ty vole. Ale Izuel tohle to za boha nečekal, že tam přibíne úplně, jo, tak jsem proběh, čum, jakhle chce proběhnout, čum, jo, takový chlím, takový chlím, co mu proběhlo, a doma, dum, aha. A mezi tím kanon, další. Ale tady už je hotová i muta. A dokonce pět mutalisků. A Izu dělá další.
Ale ta proba by mohla ale ještě furt přijet za ty tři kanóny a postavit tam tu gateu. A pořád prostě to DTčko, jako podívej se, Izo celou dobu nemá Auvíka v mainu, celou dobu. To DTčko by tam bylo prostě, ale bohužel... Ten kanon tam nedostřelí na tu těžbu, ale... je škoda. Na tu naturálku, tyjo. A tak to je defující, víš co, než si toho všimne, protože tak on to zjistí, hele. Už teď to už vidí. To ví. Yes. Už to vidí. Je škoda, že Gonzík fakt netěží ani gas celou dobu, jo. Hele, ale tady to, mutalenk. No jasně, zabiju tady všecko, co vidím. No to už je GG, ale škoda, jako no, Gonzík hezky, odvážně. A jdu tady na trapáka, ty vole, když mu veprostřed, ty vole. Nemusíš dělat takový machry, Izuele, ty vole. Wow. Ale Gonzík dobrý, tady to mě baví. Jo, ta odvaha je dobrá, ty vole. Vyzkoušel něco a je super. To má další kanon. Tekon Cyber hotovej dřív než jsem Simulator. Nemá žádnou gateway a má yes. Cybercore, to je taky cool. A proby na ty lingy. Ostatně těch mutů už je hodně. No. Jen tak to bylo. Kdyby tam ale jakože každopádně dávám desítku za nápad a za odvahu. Yes, rozhodně. Ještě tady teda fakt, ta gejta až tady, to je škoda. Ale hezký, nice. GG. Krásný výbuch na konci. Příjemná hra na konec. Tady to se mi líbí na těch remasterech a tady to, ty detaily tam jako úplně. A Gonzík donutil Izua hrát taky něco jiného, než hraje obvykle, tyjo. Což je prostě super. Nula gasu natěženo za celou hru. Nová meta. Jo, no. Nice, no, ty hezky to bylo. Tak moment, já tady nahodím vlastně to. Finální tabulku. Jo, a tu nemáme s tím popisem a s tím druhým. Hej, ta není upravená, ta finální, nebo je? Jsem ti posílal finální. Tak počkej, já si musím zaměřit své oči pořádně na to, abych viděl, jaká to je. Abych neudělal chybičku. Je to tato? Ne, je to ta druhá. Takže tady ta. No stejně tam není, já mám obě dvě stejný. A když jsem ti to posílal, ty vole? Jo, teď jo, ale ne upravenou. Jo, jsou upravený obě. Máš to v mailu? Tak nevím. Máš tam skupinu B a skupinu B finální. Čo, tady mám... na to šumím. Čo, tady mám dvě a prostě... Tak, vidíš. No ale jasně, ten, ale tam není právě. Nemáš tu upravenou, ale já no jsem právě. Ti posílal i tu upravenou. Jak je možný, že doslova, ty vole, dneska v 15.42. A já tady koukám na to, že tady mám dvě a obě dvě jsou prostě stejný. Tak si ty asi blbě stáh nebo přepsal nebo něco. To je jedno, každopádně to skóre tady máme, že jo? Yes, máme tady všechno nejpodstatnější, což znamená Izuel 4-0 na prvním místě. Z prvního místa postupující, gratulujem. Masíčko, nádherný hry, ten zabojoval jako blázen, to bylo jako fakt moc hezký. S Izuelem ta hra, to bylo úplně top, jako tam fakt se nemá vůbec zase stydět. Nádherná hra, 3-1. Super. Nikla, tady má 2-2 skóre. Prostě vyhrál nad Tomcherem a Gonzíkem, ale na Masíčka to nestačilo těsně, i když tam hrál velice agresivně a snažil se probít. Byl moment, kdy mohl, no. A s Izuelem bohužel tam to taky nevyšlo. No to opravdu oprsa, úplně oprsa. Tomcher ten úplně ten nám ukázal vlastně 4 hry s tím, že dvě byly za Protose a dvě byly za Terana, jestli se nemýlim. A ukázal, že si troufnu říct, že obě rasy ovládá jako na stejném levelu. Už jenom za to velký respekt a hrál všechny hry opravdu hezky. Ale takže skoro sice 1-3, ale soupeře měl těžký, rozhodně předvedl, že umí hrát. A Gonzík nám předvedl netradiční strategie,
proti Masíčkovi jedna mind game pěkná, tyjo, kde fejkoval vlastně fast expu. A jo, to bylo super, to bylo super. Tam škoda, že tam nebylo taký lepší provedení. A proti Izuelovi taky zahrál tu poslední hru netradičně, byly tam ty kanony, že jo. Jsme to viděli, máme to v živý paměti, nicméně bohužel to nestačilo všecko ani na jeden win a končí na posledním místě ze skóre 0-4. Ale taky se nemusí stydět, hezký hry, dobrý to bylo. No, takže skupina B byla opravdu jako výživná, výživná, zajímavá. Ale zvládli jsme to za 3,5 hodinky, tyjo, docela dobrý. To je asi dobrý, jo. No jo. Nás teda ještě potom čeká poslední skupina. To je skupina D. Dčko? Yes. Dčko, no. Ano, to je Dčko, přesně tak. Který... A kdo to bude streamovat? Já jsem právě říkal, že to ono, že mám teď jakoby volno do pondělka. Tak bychom to sekli hned zítra, ať může mít na playoff? Tak bychom, no zítra ne, zítra zase jako začalo mi takovou volno, první večer trávím u toho, takže zítra rozhodně ne. A nebo jestli Břeťa s Tacháčem to nechtějí vzít? Ještě se domluvíme, domluvíme se na tom, jo, takže tady nebudeme takový nic slibovat, ale jediný, co vám slíbíme, je to nejpodstatnější, že samozřejmě i ta poslední skupina bude odstreamovaná úplně celá každý zápas. Tak, tak. A potom, co dokončíme tady to, tak se samozřejmě vrhneme na to playoff, kde ten streameček ještě úplně si všichni doupravíme a bude to úplně ještě hezčí a nejkrásnější. Přesně. Což doufám, že se vám líbí už tady. Vytuníme nějaký věci, máme tam i překvapení. Jo. Uvidíte i fotky hráčů, já ho teda proseknu, to překvapení. No tak my jsme se odhalili už teď, že jo, nebo to a nějaký fotky teda jako pár ukazujeme, ale samozřejmě všechno jsem to schválně nechal bez popisku i v tom startovacím overlay, aby nikdo vlastně jako nevěděl, kdo kdo je, ale následně samozřejmě ty hráči budou úplně i představený a co se týče vítězný trojky, tak to samozřejmě úplně, to je jednoznačný. Ty mají svoje vítězné fotečky, že jo, a tak dál. Přesně tak. Takže, my děkujeme za přízeň. Bylo vás tady dost celou dobu, co mi líbí, super, díky moc. Ale a dáme píšte vědět, víc. Jak to bude pokračovat všecko. Přesně. Sledujte Facebook, sledujte Discordy. Bylo by děkuju. Nic vám pak neuteče. Bylo by děkuju za spolukoment. Bylo to dobré. No, já ti taky děkuju za koment. To no. Super. Yes, yes, yes. Někdy jako rozhodně zopakujeme. Já když tady takhle koukám, kdo jako takhle streamuje, komu bychom dali raid nebo to, tak nevidím téměř nikoho, ale jednoho proto se docela známého, dobrého, ale on už je neaktivní, moc nehraje, tak tady vidím online, tak si pošleme teda, nenápadně Fear pošle jako raid na Protose. Nějakého důvodu. Ne, ale on fakt jako nikdo nestreamuje teda, jo. Takže to pošlu na LancerX, vám možná něco někomu řekne. Lidem, co hráli na IC Cupu, tak to 100% něco řekne. Protože to není vůbec žádný lumík, byl to jeden, v té době jeden z nejlepších ruských protosů. No, takže ten má opravdu velký fanklub a tak dál. Takže na ní nahodíme raidíček, vám ještě jednou děkujeme, mějte se krásně, spravíte básně. Děkujeme, že jste tu s námi přežili a zase yes. Někdy příště. A doufáme, že se líbilo. Nám jo, my jsme si to užili, že jo. Tak. A dejte si ještě jednou panáka. Yes, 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 přesně. Čus. Cheers, čau, čau. Hele, 3, 2, 1, najest.